Je. On by se měl hlavně soustředit na to, proč nehrává ani v Evertonu. To je jedno, co by se měl spíš soustředit. Proč odešel z United, kde byl pět let. Dál no, to se už Do Evertonu, který měl zachránit To je každý Apo, podcast, kámo. Čom, já a No, ale je to jen. tak. Ale je to tak. A vždycky, a kámo, čum, on šel do Evertonu a ší. Kámo, nebyla premiéra Messiho v Argentině ještě venou kartou? Myslím, že jo, že první zápas dostal Redku. Že to by šel úplně, že v Peleho šlapa, jak se týká toho. To úplně crazy. Úplně crazy. Bude, že bude usvědčený jako vinej z velký... Je to velká škoda. To byl můj velký oblíbenec v akademii, ty vole. Ten teďka... No, to taky ten smrt v stradě prostě, no Jo, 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 to si nemyslím. Já si myslím, že se to Já vím, že mají baš 16 a bude odcházet v 18, ale... ale to se on se podepíše, že jo, do té doby. No právě, to jsem chtěl povedat, že... Aha, právě, že... Nevím, či to byl Pulišič, ale Jo, asi půl půlda nahrává. Ale půl půlda drtí už. Čau, vítám vás u nového podcastu. Je tady další díl Rozkecána a klasické vás zdraví úterná dvojka Velká Práža. Ahoj. Nahoj. No a Velko, my máme tady nový týden, ale nemáme tady novýho hejtra Ronáda. máme tady pořád stejného. Je to pořád slovenský politik z Košic. Ale... Každopádně, dneska nebudeme rozebírat Ronska, nebo vlastně částečně budeme, ale ne tak úplně stoprocentně. Ale spíš řekni lidem, co budeme probírat na Hero a jaký tématy, jaký témata máme vlastně připravený na Hero. Pozrieme se na zranění benzemu a něko si povíme vlastně, co to znamená možno pro francouzou a to je vlastně jediná téma, která se týká nějakou majestrosti světa, jinak fakt rozkecána, ideme na tu klubovou úroveň, teda a podcasty o MS, špeciální logický, iba o MS. Čiže Benzema bude taká jediná věc, protože je to prostě Benzema vítěz Zlaté lopty a zranil sa, tak je, má to jakože niečo k jak tomu klubovému futbalu. Potom pozrieme se na toho Endrika, který teda všetko sa tak nějak deje, že by mohl ísť do PSG, je to vlastně jediný klub, který na tom nějak intenzivně pracuje. Dále máme špekuláciu Mbappé do United, takže toto sa, yes. na to sa pozrieme. Dále <laughs> máme aj Ronalda, který vlastne vydal nejaké vyjadrenie, že on si môže načasovať, čo chce a ako chce. něco v tom zmysle. Mm -hmm. A ďalej tam je vlastne ešte od Pírsa Morgana, ktorý vlastne napísal, myslím, že napísal někde do na web alebo do novín, že vlastne Ronaldo mu povedal, že spätne ľutuje príchod do Manchester United. Pozrieme sa aj na to, já už sa k tomu veľmi vyjadrovať nechcem, ale <laughs> pozrieme sa aj na to. Aha. No a ďalej, Greenwood je už známy, teda termín pojednávania a představte si, je to hodně neskoro, takže můžeme asi definitivně povedat, že Greenwoodová kariéra futbalistu. A to je, to je všechno téma na nevzporyná. hero, nebo ty se do toho zamotal a začal říkat i téma i na YouTube? To jsou témy na hero. Ok, ty vole, tak to, to je. To je Benzema, a... Hendrik, Mbappe, Ronaldo Greenwood. Ok, ok, dobrý. Plus tam máme nějaký videa, že jo? Máme tam videa toho Garnáča, si říkal? A argentinský Messi. Yes, a máme tam Mesi video. Messi v Argentíně. Jo, Messi v Argentíně nebo Messi, Messi v reprezentaci, takže měla by tam být nějaká celá ta story Messiho, to, co se mu povedlo, to, co se mu nepovedlo a mělo by to být nějak zpracovaný do videa. Je to od nějakého týpka, velko říkal, že to za tři týdny má 2,5 milionu, takže by to nemuselo být úplně špatný video. Takže jo, na to jo, se ještě je to, podíváme je to, je to, je to, na Hero. Vědě. A zároveň děkujeme všem lidem, kteří jsou na Hero, já se vlastně i podívám, kdo tam všechno je, jednak zdravíme uh, kluky a holky, k, uh, asi hlavně kluky, ale který jsou teďka momentálně na Discordu a poslouchají vlastně tenhle podcast live, protože minimálně rozkecána jedeme vždycky takhle live na, na Discordu, takže i pro vás, kdo jste na Hero, tak nás určitě můžete poslouchat... Uh, Poslouchat i live stačí si stáhnout Discord a ono vás to, když si to propojíte s Hero, tak vás to automaticky hodí do naší uzavřené skupiny. V momentě, kdy, Disko, kdy Hero přestanete odebírat, tak vás to z té skupiny odebere automaticky, takže shoutout Hero, že to mají takhle vyřešený. A zároveň na Hero je nás 208, což je super, takže jsme překonali hranici 200 lidí, což je skvělý, takže děkujeme všem, kdo tam jsou. A musíme a... tým pádom vymyslet soutěž. Přesně tak. Uh, máme vymyslet nějakou menší soutěž za 200 lidí a potom za 300 lidí bude nějaká větší soutěž. Takže to vymyslíme, mm. jak se říká, nevíme, ale budeme vědět až... Další co sezónu. Jsme... Cože? Další <laughs> <Ďalšiu> sezónu. <laughs> co další sezónu? Tak to, to vždycky rozprávali, že od další sezony, ne? Jo, to je Taky náš Joe že kedy, jo, tak do další sezónu. Yes, ty vole. To <laughs> <Já> jsme <laughs> Gerarda, ten zase říkal, že ten, tenhle rok je jeho. Tak my jsme říkali, že až ten další je náš. Je to tak. No a jo a potom poslední věc, tak podcasty můžete poslouchat i na Apple Podcast a Google Podcast, takže pokud jste na Hero, tak si to můžete pustit takhle i v autě po cestě a tak dále. Takže to byla jedna z věcí, o kterými o který vlastně pár lidí, kteří jsou i na Hero, dokonce říkali a nevěděli o tom, čemu už moc nerozumím, že to říkáme v každém podcastu, ale budeme to připomínat nadále. No a Velko, jaký témata máme teda v YouTube části. Ako vravím, venujeme sa v rozkecáno, hlavně teda klubovému futbalu. Máme tu nějaké témy klasicky z Barcelony, je tam nejaké vyjadrenie de Hodejonka, je tam vyjadrenie Asencia, máme Manchester United, kde vlastně máme niečo od Bruna o Ronskovi, máme niečo o Gakpovi, máme práve nějaké nejaké ďalšie témy aj k Chelsea, kde sa finalizuje nákup Enkunku a je tam aj nějaká špekulácia o Declanovi, Máme tam Real Madrid, ktorý údajně nemá podpísať žádného útočníka miesto Karima Benzemu, ktorý jako jistě viete je zraněný. No a máme tu ešte Arsenal, ale kopu, kopec ten opäť, opäť, o tých najväčších kluboch. Máme tu aj Joseho Muriňa, ktorý sa už klasicky rozvadil s nějakým hráčom. Takže fakt těch tém je tu 9, ale to je takých 9 velkých tém, ale každá téma má vlastne minimálne 4 podtémy, alebo 3, takže kopu, kopu veci. Takže tak. Luky nám jako asi odpadlo, Ne, vypadlo, já jsem tady, nevím. já jsem připravený. Já já, si tady, jo, jo, ty jsi připravený. Jo. Čekám, co tam Než budeš pičkách. povídat. Takže můžeme začít tou první, což je Barcelona, respektive Marco Asensio a Barcelona. Uh, Marco Asensio. Barcelona nikdy nepřipadal v úvahu. V Realu Madrid jsem šťastný, cítím se velmi dobře, ale v budoucnu nikdy nevíte. V tom případě uh, nebyla pravda, že jsem Barcu zvažoval jako jednu z možností. A no vlastně řekl, že stejně v budoucnu nikdy neví, takže tam třeba skončí. Třeba. To je král. <laughs> Politicky. Nikdo se mi nezvažoval, ale nikdy nevíte. <laughs> jako, neví, že, neví, jo. Nikdy nevíte v životě. Jo. No, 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 je to tak. Franký další politik. Třeba. V Barceloně jsem velmi šťastný, když hrají. Je to skvělé a co se týče života, je to tu perfektní. Vidím se v Barceloně co nejdéle. Osobně doufám v dalších 8 nebo 10 let. Nikdy jsem neměl pocit, že by Šavi byl proti mě. Do médií řekl, že je se mnou spokojený ale že tu také finanční stránka klubu. Opravdu nedávám Šavimu mu žádnou vinu. Hmm? Mm. Jinak ty, vole, co říkáš na Katar, vole, vlastně první zápas, já vím, že tohle není podcast o mistrovství světa, ale ty, vole, když už tady máme Šavio, tak moc se nepřipravil, vole. <laughs> čekali, tam budou lítat Barcelona, ale trůhelníky, ty vole, A kluci z Kataru moc Šavio školu ne nestíhli nestihli pochytit, já jsem tam byl moc krátce. Já vysvětlím, že je to vlastně čas z hero verzie, podcastu OMS, který vyšel asi včera nebo předvčerom, trošku jsme tam mali spoždění, ale vlastně na hero jsme rozoberali, že uh, aký bude mít Šavi efekt na Katar, keďže tam působil a keďže podle nějakých tiktokerov byl vlastně nejlepší manažerom spolu s Guardiolom. Takže abyste len mali trošku kontext, že je to taký náš jový, nový joke, že vlastně Šaviho efekt jako se vlastně přijaví na národním týmu. tak Kataru. my, jsme, to spojovali přece s tím, že Guardiola tam, kde byl, tak většinou ten, ta, ta země vyhrála mistrovství světa, kromě Anglie, že jo? Jo. Mm. Že byl ve Španělsku, a... v Německu, oni vždycky, když tam byl, tak vyhrála mistrovství světa. No a Xavi byl v Kataru, že jo, takže jako... No vidíme, asi Xavi nevyhrál, je tak, no. No uvidíme, možná, víš, taká ta třeba, jo, tak pomale. Prvý zápas vypustíme, povolíme, ano. Zaplarová pas. pas, prostě prehli 2-0, tak čo? No, to je klasické. To taky vždycky říkal, lol, prohrávejte 2-0 a pak to otočte na 3 -2. Je to tak? Jo. Takže já ja bych nebyl taký skeptický, co se týká toho Kataru. Ok. A tam ten šavý efekt tam je. No a... Co se týká teda... Tej, uh, toho Dejoncha, tak asi tam dáme zápravdu, že šavý nikdy nepovedal, že ho nechce alebo něco. Mm -hmm. Ale jednoducho, jak by Laporta nebo nějaké vegeně povedalo, uh, že vlastně že musí ísť, tak by musel odísť. Však by sa mohol aj na hlavu a nič jo. by s tým nezmohol. Proste. Hej, to je asi nějaký toho výsledok. Inak máte rozprávať, ten podcast na YouTube nevyšiel, nevyšiel pretože uh, Gabča, naša striačka, mala nějaké problémy, takže uh, na YouTube vyjde trošku s oneskorením. Na Hero Hero je asi z už koľko, 3 dní, 4, neviem koľko tam je. Jak som bol odstrelený na druhej strane sveta, tak ani nevím, vlastně kolko tam je, ale nějakou uh, dobu tam, je už tam je. Tři, tři, dny už je nahraný na, no. na, Hero, no, ten podcast. Takže na Hero je vlastně tři dny, na YouTube vidí až, teda ne, vyšel někdy asi v útorok. Takže trošku se sa aj ospravedlňujeme samozřejmě lidem z YouTube, ale tak stalo se a prostě gapčí gabč, se nedalo. No a co se týká toho Frankyho, tak nevím, Luky, co k němu věci povedať, sám nevím. Hele, jako v Barceloně jsou jednoznačně chtěli zbavit, tam není o čem, ale určitě bych to nedával za vinu Šavimu, Šavi si ho chtěl nechat, samozřejmě šel trochu na ruku klubu, ale to je přirozený, protože prostě zpíváš toho píseň, koho chleba jíš, nebo tak nějak to je. A šaví, šaví ja? barcelonský chleba, respektive katalánský. Takže... Hmm. Takže samozřejmě... Jsi, mě napadlo jako, že krásný, krásný joke, ale... Jaký? Okay. rozprávat. ještě raz, ještě raz čo, to, co jsi povedal. No, spíváš uh, zpíváš toho píseňko, Chleba jíš. Dobré. A teraz v kontextu posledních udalostí posledních týdnů. <laughs> jo, myslíš Ronská. Ne, já jsem to nepovedal. Jest, no. A víš co, možná ten, možná má roncek alergii na lepek, takže nejchleba a tím je to vyřešený. Je to možné? Je, yes, můj kámoš dobrý, taky nej třeba. Ako já jsem narazil na někoho jiného, ale to je jedno. Aha, na koho? <laughs> to byl humor, ale... Jo, tak urva, už už nebourej ty vole. Jo, no a Asensio, nikdy nikdy nepřipadá v úvahu, ale nikdy nevíte. A nikdy nepřipadá v úvahu, ale nikdy nevíte. <laughs> to je, <laughs> <finál, laughs> ne? <laughs> je klaporta, <laughs> ty vole. No, ty vole, když mě zvolíte, přivedu přiberu ale a Beckham v tom dresu realu, ty vole no, tak jsme no, to zvolili, ale není tady, no tak co, ale jsem tady <laughs> aspoň já, ne, kluci, vole. jak nikdy nevíš, co se stane, jo? Ne, asi, jako chci ho přivíst, ale nikdy nevíte, co se stane. <laughs> no, tak. jo, dám uhlas. uhlas. a, a ta portálečka znova, když mě zvolíte, my si ho udržím. No, nevíte, co se stane, třeba <laughs> skončí v Paříži, vole. To se jaký může stát, vole. <laughs> No, myslím, že Asensio je na tom dost podobně, že pochytil tyhle politické hry, takže si nechal dveře otevřený. Každopádně, myslím si, že v Barceloně by oni asi zájem neměli. Nevím, co by tam dělal. Stejně tak, já nevím, podle mě prostě Asensio by. Jako, hele, takhle. Je to Španěl. Je to Španěl, takže jako. Plní je zdarma. Kvóty. No, plní kvóty, je to Španěl. Nevím, jakože. Těží z toho, že v reálu není schopný pravý křídlo, je tam dobře, je tam mladý Rodrigo, hraje tam velmi dobře Valverde, ale není to jeho pozice. No je tam je tam, a tam Asensio? No tak samozřejmě, že tak jako Valverde je úplně jako jiný level fotbalisty, než co je Asensio. Takže ten i, i kdyby hrál na jakémkoliv postu, tak, tak je tam lepší. A... Hmm. Takže asi těší tady z toho, protože kdyby tam byl jako nějaký kvalitní, jako jasný hráč, jako je Viny vlevo tak si asi se ho vůbec nekopne do míče a jde hrát do Chetafe někam. A, ale až tak nie. Ne, tak kámo, tak vem si... Squad player v pohodě, kámo. No a se jako... s tím prostě. mm. musí změřit prostě. Musíš to hrát na lavičku, jakože mě na lavičku celkom... Jo, finný. ale na lavičku už je Rodrigo, jako víš, jak čemu potřebuješ dalšího hráče na lavičku? Za mě na lavičce máš Rodrigo. Tak čtyři krídla, ne? Hm, mm, tak ho budeš, tak jako to už to máš Hazarda, ale... Ronaldo je faloš... Ö, Hazard je devětka. Jo, takhle. Hmm, tak jo, tak ascencio je. Ne, jenom, prostě vím si tak... představit, že máš šestku prostě. Já si nemám problém, že máš prostě Vinicius, benzema. dáme tomu Valverde, je tam hra. Asensio, Rodrigo Hazard. Prostě a ak to akceptuje, Asi tím včíru, ale, zase, ale Ale teď si vím, že byl si, že by byl v pravom pape A to už máš tři hráče, co nestřídají. Prostě viny nestřídá, benzema taky ne. A kdyby byl v pravom bape nebo podobná, jako nebo Salah, tak to jsou hráči, co nestřídají. Víš, že když tam máš Valverdeho, tak ty minuty dostane. Ale kdyby tam byla fakt nějaká superstar nebo prostě hráč na úrovni Vinyho, tak on skoro nestřídá. Tak ty si řekneš, víš, jakože dobrý hráč do rotace. Ale jednak Ancelotti ty nerotuje. A druhá věc je, že to jsou hráči, kteří nestřídají. To tam maximálně si může kopat někde kopal Rey, že jo. Mm -hmm. No právě, ale že někoho tam potřebuje. Že asi jo, asi někoho, jo, jakože no, klidně, ale nevím, asi bych tam vzal někoho levnějšího než Asensio, který díky těm jeho točeným golům so před osmi lety, tak bude mít furt obrovský plat. mě mm, zase Asensio, jakože hráč, který by byl squad player, a by s tím souhlasil, já bych s tím neměl problém, kdyby hmm. souhlasil s tím, že bude v úvodzovkách takým lepším načom, povím to. Jo, to ale... asi je v klidu, to si myslím. Víš, to, je v klidu, že prostě, jo. OK, je tam Asensio, prostě, ale Lukas Vázquez. Víš, a hmm. Asensio je asi lepší, lepší fotbalista s dopředu jako Vázquez. Hej, ale jednoducho, že se změří z tou pozicí, že OK, tak možno když mi půjde, tak mám nějakou šancu hrát základ, ale je velká šance, že mi až tak nepůjde, alebo že tu přijdu větší mena a já se budu muset uspokojit s tím, že hrám v úvodovkách za iba, druhé husle, ale jsem v Reále Madrid. Co hmm. hey, pro někoho může být tak celkom fajn, protože je to Španěl, uh, hráva za Real Madrid, dostal by minutáž, dostal by, protože z lavičky by tam išiel prostě. Či už do zálohy, ne, prostě hrál by, něco by ho ale. Jako byl by prostě druhý by... náhradník, no. první náhradník Rodrigo, druhý on, za mě by to moc neodehrál, ale asi souhlasím, že taky hráče potřebuješ, ale asi si o co neakceptuje, vím si, že on bude hrát možná v základu španělský repre na mistrovství světa. Je to možné, uvidíme. No, nebo, no jasně, nevíme. Minimálně mnoha... budeme asi větší, rolu asi teda, mm. jako v Reále Madrid budeme mít, no. Právě, takže víš, že já si spíš myslím, že on možná si to půjde kopat někam, a nevím, do Sevy, nebo do Valencie, nebo něco takového. Mm. A popravdě já si osobně myslím, že když půjde do takého týmu, že on mm. ten klub těhat nebude. Já taky tomu nevěřím. Víš, že prostě nebude on podle mě se ví. Myslím hmm. si to, aspoň, možná se tam mýlím, ale... Tak je možná, tam jako prostě... taky to nějak netahá, že jo? No, já si právě myslím, že to je taky ten squad player do velkého týmu, který ale když půjde do toho slabšího týmu, tak všetci z něho budou prvé dva měsíce hotoví, že jaký hráč k tomu vlastně přišel, ale vlastně po čase on zapadne do nějakého průměru a nedokáže robit ten rozdíl. Jo. Že to prostě bude jako já nevím. V tomhle byl třeba a... dobrý Sarábia, kámo ten dokázal brutálně tahat ty menší týmy, ale pak šel do Paříže a úplně se ztratil. Ale on byl u mě fakt Ale po tom Sportingu zase mal výbornou, výborné hostování, pokud se nemýlím. Hej, ale u Asencia nevidím také něco, že teda přijde Asencio do Sevilla úplně do zboru, vieš, a úplně to tam zbortí, víš, La a přijde a pově si si ty, jo, tak bereme Asencia, hej, nevěřím tomu. Jo. Že jak odjde podle mě, tak Asencio půjde už iba dole. Mm -hmm. Můj názor, nevím. Jo, vidím to rozporobně. Uh, mm. toho... Uh, Manchester United a Ten Haga. Uh, Graham Bailey, asi je to nějaký redaktor, myslím si. Uh, Ten Hag tlačí na Vegene United, aby podpísali Codyho Gakpa z PSV Eidhofen, ktorý by mal mať povolenie v zime od odísť z klubu. já ja jsem teda niekde ještě čítal na internet, že máme tam nějakou výkupku alebo niečo, nějakou klauzulu, nevím, či to je pravdivé. Tak to som, vůbec to nezachytil. Nie? Mm -mm. Mě, to, mě to dneska někdo rozprával, že mm -hmm. má nějakou výkupku. Ale, ale Fabricio nevím, to určitě neříkal, protože já sleduju každou storku Fabricia, poslouchám i jeho podcasty všechny a neříkal mm -hmm. to nikde. OK. Každopádně, ale Fabricio určitě teda písal, že je to reálné, že Gakpo pomůže, v zimě odejít. Mm -hmm. To, to jsem čítala já, je ale je. Na, napísal, že je to vlastně open race, je. že vlastně když do toho vkročí někdo jiný, tak Gakpo nemusí jít do United. No a dělej teda, nevím, vyjadrujeme se k tomu Gakpovi a tak Jo, super, pojďme, pojďme Gagpa a potom půjdeme další, no. OK, uh, tak máme tu, máme tu teda Gakpa, který má vynikající sezónu, aktuálně teda nám beží někde v pozadí zápas uh, Holandsko vs. Senegal, Gakpo je v základě, čo je určitě pozitivní zpráva. Já popravdu jen jako doufám, že Borec na MS až tak nezažiari, že tam prostě dá, že dá nějaký gólik, ale prostě, že se nějako nehypne, jo. jako nějaký Chamesovia či Čaritovia. Mm a ti to hráči že prostě zahráli svoje ale úplně je vystreli, lebo když si představím tu cenovku která potom vyskočí ne to by tak zase to, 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 když se mu tady povedou tři zápasy jak on zase bude stát stopade to radši, já, a radši to je, to. Je, já upřímně mu přeju aby se mu MS vůbec nepodařilo nedal ani gol ne Nie, to zní až tak, no to byste hráč, který má kvalitu, kámo. Ne, to, to, hráče, já taky. Vyhorí, ale, to, to já taky. Ale já neurčuji kvalitu podle toho, jestli se mu tady podaří Mistrství světa, kde máš tři zápasy, víš co, nebo čtyři, jen pět. Ale určitě by to bylo dobré, kdyby tam něco dál, že víš, že teraz... Nie, že vlastně kupíme hráče, který za to zjistíme, že. Mě to kámo úplně důležit, jedno, a... jako jestli se hráčovi podaří Mistrství světa. Za mě to absolutně není vypovídající, vůbec, ale. Já to na to, že hra Jakože já jsem viděl, že minulý rok měl dobrý, ale to to absolutně drtí. Takže mě vůbec upřímně nezajímá, jak bude hrát na mistrovství světa, já ho určitě chci. A, a naopak, jako já vím, jak fungují ty cenovky a tam prostě ten hráč vystřelí úplně nesmyslně, když se mu povedou dva zápasy. Tam stačí dát hezký gol, tam i není, o... buď jich dát hodně, anebo jo, dát, dát nějaký hezký po nějakém neví. solu. To může dát jeden gol po nějakém solu a vyskočí tě cenovka o 20 mega. A keď tým súhlasím, že sa ja to chtěl povedať tým štýlom, že prostě ne že bude aj úplně zle. protože ono já ja vím, že jsou to iba 3 4 zápasy, ale zase tiež nie hráča, hráč, ktorý drží v holandské ligi, ale keď přišel medzi tú nejakú poviem tú elitu světovou, nevíc, to elitu svetovú, tak nevie nahrať. tak ako mám predstavu, chápeš má. Jo, to chápuš, Jo, to Ne že bude hrať úplně zle, že prostě saul prvý zápas v Chelsea. Rozumíš? No, no tak samozřejmě jako ne extrém. Ale ani nepotřebuju, aby tam byl hlavní Aby úplně, ale... že jo, nemusí tam úplně hvězdit, to budeme asi všetci, všetci radí a dalších 100 milionů, že za něho teda nevysolíme. Přesne, uh, no. Takže nevím, ten hák, či ten hák, Román rozprával, že je to Open Race, že vlastně do toho se můžou i zápojit jiné kluby. Já si nějak stále myslím, že ten gakpo United je také spojení, které už jako všichni očekávají. Jo, ale já si taky myslím, že je to fakt Open Race, protože. Nebo takhle, v zimě si myslím, že po něm půjdeme jenom my, ale pokud by se čekalo do léta, tak si myslím, že o ní bude velký boj. Mm -hmm. To je jenom nějaký... Je to dost možné, no. moje jako očekávání. A myslíš, že bychom ho brali teda do útoku, alebo na dávě krídlo? No určitě do útoku, že jo. Za mě to je jako náhrada za Ronalda, že jo. Lebo pojďme si upřímně, Gakpo neodohlal ještě jeden zápas na pozici útočníka této sezóně. On hrál všechno vlevo? Všetko vlevo. A nehrál na holandské rok v útoku? V holandské lige v této sezóně všetko na levé straně. Co si tím jistý, jo? Transfermarkt. Ale počkej, teďka tam někdo psal. A jo, tak jo, jo, běřím. Já si to jenom čtu. Někdo tam psal. V útoku hrává, a teďka tam píše i Pavlis, že, že Gakpo je spíš pravý nebo levý křídlo. Lebo v útoku, pokud se nemýlím, tak v PSV tam má nějaké minuty. Já jsem viděl taky pár týchto, když jsem si pozeral Gakpa mm -hmm. a hrál tam hrál tam Tyl v útoku. Borec. Chustil se. v tak, tak jakože, Nevím upřímně, jestli potřebujeme další křídlo, jakože, no. Jako, protože... Zvláště on... máme garnáča po novom. No právě, no. Jo, ty co se tam přijde, že jo, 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 hm, že je prostě křídlo. Ty vole, upřímně tak jako křídlo, nevím jestli ho chci, protože kdyby on přišel na křídlo, tak to znamená, že v útoku hraje Matlavej Rashford, nebo a ty vole, to by byla zkáza, podle mě. To je jako, já upřímně jsem pro příchod prostě útočníka, kdo bude číslo jedna. Nechcel by si hráč, který má z 24 zápasů 13 plus 17. Ne, kámo, jako bych chtěl, jasně, že bych ho chtěl, to je jako... To není o tom, jestli bych ho chtěl nebo ne, ale já spíš přemýšlím, že teďka máme na křídlo Antonyho, který je výborný, Napravo, pozděkám, napravo, no jasně, no, no napravo, ale jakoby a potom máš vlevo Garnáča, Rašforda, Sanča, hmm. potenciálně ještě Marciala, ale když to s tím počítá spíš do, to, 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 tak to tam rád nebudu, ale prostě Garnáčo, Marcial, Sančo, to máš tři hráči na jeden post. No, já, já upřímně Rašforda nemusím, já bych ho klidně poslal někam do Paříže nebo někam a, a přivedl bych uh, Gakpa. ale realita je taková, že se to nestane. Takže já upřímně nejsem pro příchod dalšího křídla, no. Protože by to fakt znamenalo to, že Rashford bude hrát v útoku, v útoku úplně matlavej, tragický. Kolo... Ako já si ra... myslím, že hráč, který, jako jak jsem si ty Gakpa, se velaně neviděl, a právě těším se na EME, že mám bude priestoru, priestor, v nějakých mm. větších zápasoch, hoci teraz nahráme podcast, vlastně som byl prvý polčas, no. kdy se ne, tam jako nic se tam neudělalo, jak to tam úplně mm. neničil ale byl to jen polčas, jsem se na ty další zápasy Holandska Verím, že půjde. Ja, teda... Já jsem si to teďka tady zapl bez zvuku, no je už 70. minuta teda. 0-0. Uh -huh, uh -huh. No tak verím, že Gakpo... ja, keď sam, ja, Já súdim iba na základě těch golových statistik, že ich má velmi dobré, jo. A súdim či na základě toho, že bože, má 1,89 m, takže by teoreticky možno vedl v toku útoku a jak je tam nehrává. No, je jako, ja, no. ja to súdim vyslovene iba, že mohl by. Ale já jsem ho, ho třeba bral reál, jako útočníka, zra. já nevím, proč jsem ho, ho měl zafixovaného jako útočníka. Že já jsem, nevím, nevím, já jsem ho měl prostě zafixovaného jako, jako hroťáka, no. Proto jsem počítal Tak já jsem že... si otvoril nějaké čísla, které teda odohral v Evropská liga, UEFA Champions League, RDVZ a má tu aj nějaké zápasy. A to je ľavé krídlo, má tu právě, má tu nějaké CFK, zase mm. nepovím, že nie. Ale většina drví a většina zápasů je teda ľavé, ľavé krídlo. Mm. Tak to je Druhá většina. Ale má i pár zápasů v útoku. Ono to je, ono jedno, to je také jest, to možnou... není, jest to není hlavní útočník, jak to, tak to víš, že to je přesně takový to, že Rashford taky může hrát v útoku, ale jaký tam je, že jo? To, to, já, já, Zná, to tam já, motá, to do, do, do něj někdo ty vole strčí a on už tam jako ví, že ho hrát třeba za zádama k bráně. Co se týče Rashforda ten Boris není schopný udržet míč vůbec. A Martial mm -hmm. v tom není o moc lepší, jako. No ale zase jako, že Gakpo má nějaké fyzické parametry. No, jasně, no. Fyzické parametry Ale to má teoreticky i že... Rashford, kámo, Rashford taky nemá 160 centiáků. Já ja no taky bude ja nějakých 180 něco. Dravím, ťažko mi to je sugy, protože Gakpa reálně čisto nepoznám, dá se tak mm -hmm. povedat. Hej, že jednoducho je to nějaká možnost, o které se hovorí, která je reálně, na a to vyzerá fajn, ale zase prostě Gakpa nemá nasledovaného jako hráčů v Premier League. Mm -hmm. Chápeš, máš, že? No jasně, to úplně stejně, úplně. aby som to nějakou uzavřel, jsem posunuli dalej, ďalej, aby jsme netrávili tuto nějakou kopu času, pritom United, jak poví. Uh, Ako teda ten hack berí jako útočníka uh, a chce ho, tak idem ho kúpia. To je moje. Taky, taky. Pokud ho ten hack vidí jako útočníka, tak by ho tam chtěl taky. Mhm, mm souhlasím. Uh, Greenwood a vlastně rozoberáme na Hero a to vlastně kdy se určil ten dátum. A je tam ještě Bruno. Nečítal jsem Ronaldo rozhovor, takže s tím nemám problém. Ako som jsem už povedal, teraz jsem sústředil na reprezentaci u Portugalska a světový šampionát. Uh, jo, to s tím Brunem byla úplná píčovina, protože oni to celý vysílali bez zvuku. Uh, když se ten záznam celý pustil ze zvukem, tak tam bylo vidět, že Roncek uh, vtipkoval jakoby o tom, že Bruno přiladěl pozdě, protože jeho letadlo mělo spoždění. A Ronaldo si z něho dělal prdel, že jak to, že přiletěl pozdě. Stejně tak já nevím, jestli se zachytil tu kauzu, jakože Ronaldo versus Cancelo. Ne, to to ne. Nezachytil si to, jo? Mm -mm. Tak to bylo. Já jsem zachytil ta... teda Ronaldo versus Bruno a uh -huh. já jsem to sám dával na storku, protože ono to všechny média jako prezentovali. Uh, a Sky Sportu dával. Jo, prezent, prezent úplně všichni, protože oni to všichni převzali a všichni to vzali bez toho zvuku, že jo. Ale ono mm -hmm. se potom to prostě vytáhli nějaký portugalský média se zvukem a prostě tam bylo vidět, že tam není prostě žádný, jako víš, že to nebylo, že, že by vole se neměli rádi nebo něco podobného, ale prostě Roncek se z něho udělal, jako by prdel, nebo spíš do ní popíchl, že přišel pozdě. Mhm. Mm takže to byla jako jedna věc. A druhá věc, co se stala s kancelem, že Ronaldo versus Kancelo, to byl plný TikTok a plný Twitter toho byl. To vážně? Že, to no, nevím. tak že Roncek, a teď i Dan nám to říkal před jedním podcastem, co jsme nahrávali spolu. Myslím, že před tím Cup podcastem, co jsme nahrávali, tak nám to říkal Dan, že Kancelo vyjel na Ronalda. A to bylo úplně zase ustřížený video, protože tam na videu, který vškudo, kolovalo všude na netu, tak bylo tak, že Ronaldo jakoby se snaží uklidnit Kancela a ten ho odstrčil a poslal ho do píče. No jenom mm -hmm. že byla ustřižená polovina videa na začátku, kdy Cancelo se tam pohádal úplně s jiným spoluhráčem, vlastně ani si nepamatuju, kdo to byl, ale prostě se s někým pohádal, odkopl míč úplně do prdele a Ronaldo ho pak šel uklidnit a on byl samozřejmě na straně, že jo. A média tohle začaly prodávat, samozřejmě, tak, že kancelo nemá rád Ronalda, že jsou problémy v kabině Portugalska a tak dále. Takže další úplně vymyšlená píčovina. Mm -hmm. To je jenom jako světlení těch situací, protože ani nevím, jestli se vlastně tohle info vůbec dostalo ke všem lidem, protože já jsem to neviděl jako nikde v těch jako mainstream médiích, že by se tohle sdílelo. Se klasicky sdílela jenom ta první polovina, když se ukázala druhá polovina, jak už o tom nikdo nemluvil. Klasika prostě. No. Mm -hmm tak bude se o tom písať, bude se o tom rozprávat, budou vznikat určitě nějaké další storky. No jasně, určitě. To je to Ronaldo, takže tak, tam tak. něco vznikne. Na druhé straně samozřejmě, aby to nebylo iba z jednej strany, tak z té druhej. Jako... Pojďme si úprimne myslíš si, že Bruno, jakože úplně nič nezachytil, že nečítal ten rozhovor nebo něco, to je tiež píčovina. No jasne, že to je píčovina. Víš, to je prostě, že... A tak samozřejmě, že to, to četl, nebude ale proč by to komentoval? Přesně. nemá to co komentovat. Je to profesionální přístup je, je to tak. Je to tak. To je jako když Danilo Pereira něco takového to povedal mm -hmm. v tom štýle. Jednoducho, či tam nejaké problémy sú alebo nie sú, nevynášajú ich do médií. Či to čítal, aký má na to názor, alebo mm -hmm. nemá, radšej povie neutrálne, nečítal som to, nezaujíma ma to, nemám s tým problém. Jo. Ako by mal niečo rozprávať. A když se to teda tak povětě, tak to je něco, co jsem vlastně já očekával od Ronalda. Mm -hmm. Decid? Jo, chápu. Uh, Greeny teda pojedeme potom na hero a třetí témat, co tu máme, tak je Chelsea. Uh, přestup Nkunku a do Chelsea se uskuteční v létě roku 23. Vše je dohodnuto. Uh, piny Zahavy, hráčův agent, zorganizoval jeho odchod. Můžu s jistotou potvrdit, že Chelsea projevila zájem o Jordan Pickforda. No tak to mě poser. Ješi Kriste, no kdyby šel do Chelsea Pickford, tak kámo za ten přestup, ty vole, na ten jsem ochotný při, přispět i já. Do, jako na to se ochotný přispět, aby Pickford šel do Chelsea. Tak to je boží. Jedním z brankářů, kterého v tuhle chvíli pečlivě sledují, no jestli ho sledují, tak to nekoupí. Ale zatím nebyla učiněna žádná konkrétní nabídka, ani neprobíhají pokročilé rozhovory. Uh, Další věc tady že West bude během příštího léta ochotný naslouchat nabídkám zadekla na Rajse. Je tady Jak Tak to postupně? Dost... Jo, pojďme, pojďme postupně. Pojďme ten Enkunku. Za mě je to asi taky jako hotový, že prostě Enkunku Chelsea léto. Oh, -ku. Kto vie, ako by, jako to bylo, kdyby se -ku nezranil? Či by šel už v zime? Mm -hmm. Nevím, aké tam, aké, či jaká tam byla možnost, to opět uh, ty a, a... Fabricio Romano, já mm -hmm. i vás si čítám. Každopádně Enkunku v létě, a když se zranil, tak jako je to škoda, se zranil, protože já jsem opravdu chtěl vidět Enkunku vo francouzské repre. Jako hrozně, zíti, já jsem a... se na něj hrozně těšil, kam to byl jeden z hráčů, mm. který jsem se nejvíc těšil na mistrovství světa. Souhlasím, souhlasím. Enkunku prostě Gakpo zvolil, to, to je hráči, že fakt jsem se vidět, ako se ukážu v tom světle těch vůzokách reflektorů, ne že by Enkunku nebyl vo světle reflektorů, ale prostě ta německá Bundesliga až tak ně táhá, len všeobecný ľud poviem to. A Lipsko asi těž už teda menej, ten Bayern a Dortmund ještě ano, ale Lipsko asi ně. Takže těšil jsem se na Jankunku zranil, zranil se teda, to už nezmeníme. No ale jak je to Chelsea? Tam asi, fakt už prostě se jen na oficiálné potvrdeně. Pročel si výborný nákup a sám jsem vydavý, teda, kde s ním rátají, přiznám se. Hmm. Akože má to, Kámo, to ani oni, oni, oni neví. Já jsem naprosto přesvědčený, že oni neví, kam s tím rátají. To je stejný přestup jako Havertz. Prostě výborný hráč, který má výbornou sezónu, tak ho berou, ale oni neví, kam ho s ním jako počítají. Ale já si myslím, že pokud teda Potter ostane v Chelsea, hmm? že vlastně bude vědět, kam s ním, protože on má rád taky těch, těch univerzálních hráčů, jo, jo. hráčů, kteří si mění pozície a prostě on ho drbně někde na papíry a, a bude tam hrát. Já si jo. osobně myslím, že že pre a se město v ofenzíve Chelsea určitě najde, protože ofenzíva Chelsea je kapitola sama o sebe. Jo, to je tragédie, no. Hej, takže. Enkunku, výborný nákup, radši si, jak se to teda uh, potvrdí. Já jsem vědavý, jak se teda chytí v Premier League. Taky, taky Určitě to bude to, náročný skok pro něho, ale nemůžeme to teda nějak kritizovat, ten nákup Enkunku. A, a tak, to, to je. byli blázní, prostě, jsme to kritizovali. Samozřejmě to hráš, může, může se stát, že se neprosadí, stejně jako Havertz, to... ale ale prostě nemůžeš to kritizovat, ten přestup, nikdy. To je jako, bychom nikdy nekrit, nekritizovali přestup Dembeleho, ani v době, kdy se mu ultra nedařilo. My můžeme potom vlastně po čase a to určitě vytěhneme, když to stane. Mm -hmm. Že zrazu vlastně zjistíme, že ten Enkunku vlastně ani nevíme, kde ho budeme hrát, ale kde ho chceme hrát. Jo, a tohle jsme třeba řešili u A To vlastně bylo no? s Havercom. To bylo přesně prostě to... s Havercom, Že vlastně máš tam útočníka, jo, Fanchál. Kurva, jak už tam. Sorry, ty vole, jenom mi teď vyskočil ty vole fanchál, já jsem na něj úplně zapomněl ty vole. Jo, jak tam kouká, jak sedí. Je vidět, že je připravený, vole kdyby nebyl připravený jo, ty... na, na tý čáře. On sedí celý na zápas. Či... Je. On sedí celý zápas, jo. fanchale, výborný. No sorry, já jsem ho tam jenom, já jsem ho dlouho neviděl, tak jsem trošku emoce. Jo, ani já jsem ho dlouho neviděl, ale fanchale je týpek. Sice United kapitola byla otrasná, ale je to týpek. Jo. Já Fanchala mám rád. A správný je v United, jo, je United, já ho mám rád prostě. Úplně, úplně. Kej je vtipný, je to frajer, ale jo. do United nie, už nikdy. Kozaj United to byl nejhorší trenér, který jsem viděl, ale mám ho stejně rád. Jo, já mám taky rád, kámo. On byl prostě frajer. Mm -hmm. No a abychom to... se vrátili k Chelsea. Uh, ale o tom Havertzovi mi to právě rozprávali, že no, no že teraz Werner bude hrát vlava alebo v útoku, či zlava alebo v útoku. Má on bude hrát kde buď zlava alebo na deske, lebo hrál pod Lampardom z zlava, můžeme to možno očakávat. A vlastně kde bude hrát ten Havertz? Bude hrát skrýdla napravo? Veď tam mají toho zješ. Chápeš, že tak mi mm -hmm. to nějako... Že sami jsme teda tak pozerali na ten papír a jsme, že tak Mount by má hrát na děsce a když bude hrát Werner zleva, tak kde bude hrát ten Haver, že Taky mm -hmm. jsme z toho byli. Jo, trestně, to taky, pamatul, no. Že, Kde? No. A teď je ta situace podobná nás, Enkunku, ale uvidíme třeba. Prostě, já si dovedu představit, že o, bude hrát na Podrotu on o, s Mountem. Problém je ale, že je tam ještě Sterling. <laughs> takže který by hmm. jako ale měl hrátu, ale Katastrofálně, z... ale a to jo, kámo. To nehrá v Chelsea zle. Přesně to tak, zle. přesně tak. Takže jako, no, no, bude to zajímavý, bude to zajímavý, no. Hodně. Kde, kde, bude hrát a tak. Ale zase na druhou stranu ljubo no. písal v Premier League Čeky, my si písali, že očekávají se velké čistky už v januári. Okay. Že brutálné čistky v Chelsea. Takže je tam šancer, že teda, teda hráči jako Ziješ, Pulišič, Lubo písal, že odchází vlastně Kovačič, uh, hmm. odchází teda Žoržinová ja Tak Kovačiče bych ale hodně chtěl do United, ty vole. Mm -hmm. Ale rozprával, že asi půjde, že očekávají se fakt v Chelsea brutální čistky, Kamu? takže možná to schytají i nějaký hráči, kteří teda my očekáváme, že odídu a vlastně jo. oni odídu a zrazu, no tak tenku dává smysl. No jasně, jako kdyby, já, jako, já bych chtěl hodně toho Kovačiče. Neříkám, že on by asi teďka v základu nehrál, protože je tam dobře sehraný Kasemiro s Eriksenem, ale Kovačiče bych hrozně chtěl. To mm. je, jako je to že... pravda, Kovačič ukázal velakrát, že je výborný futbalista. této Tejto, sezó tejto sice sezóne špeciálně ale zase opět opakujem, kto žiari v dnešní Chelsea? přesně Hej, tak, O kom no. si pověte, že je vynikající, no těžko. Jo, Takže... tam je to úplný zmatek a neví, jak hrajou, že jo. Takže. Hmm. Ale ještě píše Pavli, spíše tady v chatu, že Kova má ještě rok a půl smlouvu. No a tak, co a je rok a půl? Čas si potřebuje peníze, protože hmm. s velkou pravděpodobností i modlík je teda Jorginho zdarma deklamán, Kante, no? zdarma no, hovorí se teda o tom, že některých hráčů má být dokonca rozvězaná zmluva uh, a podobné, někoho budou chceť predať, čiže mm -hmm. oni potřebují ty peniaze. A další věc je finančná fair play. Oni teraz veľa investovali, čiže oni budou muset i predávat nějakých hráčov, takže mm -hmm. oni zase nemůžou všetkých pustit zadarmo, alebo No jasně, ale kamo, teď si vem, že kluci tam psali v četu za 30? Ty vole, jako, kovačit za no, 30, si... okamžitě, okamžitě. Další přestup, na který přispěl. Kovačíš do United mm -hmm. a Pickford do Chelsea. Jsou dva přestupy, na který přispiju. Kol, kolkými peniazmi? No ale moc jim to asi nepomůže, ale tak symbolicky mě se so přispěl. Dobré. <laughs> Nemyslím nemysl, si, nemysl, že, že je zachráním, že ten přestup dotáhnu já. 30 Aha, milionů okay, eur úplně to, to, nemám. To, ok, to jsem myslel, že či to budeš čahat ty, alebo ně. No asi ne, jakože ne, že bych jim dal třeba 10 milionů eur, to asi ne. Mm -hmm. Ale... Nějakou, nějakou tu kačku bych jim klidně přispěl, kdyby se ozvali kluci. Mhm, mm, mm, rozumím, no asi, jo. No kdyby no jsme já. přispěli každej, tvé, tak toho kovu máme. Jinak, to je asi pravda. Kámo, ty vole, tohle, no to je zase bývá téma na hodinu, ale jakože já si jenom je dovedu představit. Já, já nevím, proč to někdy nedělají, ale nebo kámo, třeba v Barceloně, proč tohle neudělají, jo? Že prostě dejme tomu, chtějí K koupu... Crowdfunding. <laughs> Cože, no, ale fakt, jako, to myslím, ne, já to myslím naprosto vážně, jako naprosto seriózně. Kámo, vem si, že každý fanoušek ti pošle litr, ty vole. Mám taky pocit, že Gak dal gol. Kámo, já na to koukám, zatím to má 0-0, takže mě, jestli mě spoileruješ, tak budu dost nasranej. Věž do prdele, teď ho dál, no, už to vidím. A dal ho hlavou, ty vole. Aha, pozor. Z pozice devítky. Měl si naběhl tam, nabihl tam, no. Daily Blind centroval? Uh, ne, ty vole, já nevím teďka, kámo, počkej. <laughs> Rado píše, cenouka stoupla o 50 milionů. <laughs> <laughs> je to pravda, ale. A i Bellinghamovi dneska stoupá cenouka. Jo, tak Bellingham tam hned psal, ty vole. Uh, kámo, ten Fabricu jako má dobrý info, ale je to prostě retard. Jak tam psal, že no, ty vole, že Bellingham všem ukazuje, jaký je player. Říkám, kurva, jí a iránu ránu, ty vole. Ale ne, uh, Fabricio Romano to tak robí vždycky. On prostě píše o nějakých futbalistoch mm -hmm. stále dokola, ale, co je důležité, že ako náhle jim vyjde nějaký zápas, alebo dají gól, mm -hmm. tak on tam vždycky napíše, že ano, uh, opět potvrdil, že je to bla bla bla, rising star, talent extrémní. A na konci dá, že zaujím, že zaujímají se o něho nějaké stále top kluby alebo mm -hmm. že rieši nový kontrakt já ja jsem si to přesně všiml, že aj dneska napíše, že uh, Cody Gakpo what player, alebo něčo a mm -hmm. dole dá info, že uh, Manchester United se o něho stále zaujíma ale je to open race, že tam hodí vlastně nějakou správu, mm -hmm. staršiu správu nějakou, kterou vlastně jako keby iba recykluje mm -hmm, mm -hmm. Vé, Jo, že prostě jo to dělá dost toho, já vím, že to dělá dost no. Jo, jinak mm. centroval to Franky. Ty vole, Franky Gakpo. Dva, dvě hvězdy. Manchester United, ty vole. Jo, takhle, já jsem si říkal, proč United, ty vole. Akum, U, ale Mendy to hodně kámo, že? Jo, Mendy hodně zkušeně. Na Pickforda. <laughs> <Jo>. <laughs> Na Pickforda. Kámo, a co ten Pickford a Chelsea, ty vole? Ale proč by to dělal? Jako kdo? No, jakože je jednak Chelsea, ale aj Pickford, víš, jako jednotka ve Vertoně, čo bylo by nebo v Chelsea. No, tak jako ty vole, je to Angličan, že jo. Jo, je to angličtina, ale nepodpísala Chelsea ještě toho amerického golmana? Jo, podepsala. Jako já vím, je, je to mladý golman, teda jakože nevíme o něm prakticky ještě nič, ale ty vole, že. Mendy asi odjde, to se zhodněme. Uh -huh, uh -huh. Akože má být Pickford dvojka iba? Ne, ja, ne, nee, tak Pickford, no to si blázen, to Pickford, jestli přijde, tak určitě jako jednička. Co? Určitě jako jednička, kámo. To je jako Pickford, ne? Kamu je to angličan, ty, ty, ty já, kdyby zvolil poprvé nahrával podcast o anglické lize, však angličani jsou totálně přehypený v Anglii. Jako Pickford, jedn, v žádném je, je to jednička anglické reprezentace momentálně, to, že naprosto nezaslouženě je věc druhá ale je to jednička anglické reprezentace i ty na mistrovství světa. A ty myslíš, že ho budou chtít jako dvojku? Já si právě myslím, že oni budou chtít prostě mít anglického golmana jako takový symbol. Vem si i to, já nevím, jestli jsem ti to říkal v tom podcastu, o, já vím, že je to trošku jiná situace, ale jak jsme nahrávali ten podcast s agentem Dubravky. No, to si tak podcast, on říkal, ne? že když přišel Nick Pope, takže v Newcastlu za každou cenu chtěli anglického golmana. Že prostě hmm. chtěli anglického golmana a chtěli někoho, kdo lebo anglicko jedinčka, a golman je Jo, lebo anglicko a golman je prostě věc, která... Mm -hmm. Prostě angličané ty golmanov všeobecně nemají a ono, když máš kvalitního anglického golmana, tak máš tam vždycky nějakého homeground hráča a prostě a je to pro také dobré řešení má anglického golmana. No. Či jako jednotku, alebo dvojku. Jo, jo, jo. Já vždycky beru Angličana jako dvojku, když hruji no. no, no vidíš, hej, takže v podstatě vystará si home hráča, máš ho tam, je to také asi dobré řešení, ale... Jinak mm -hmm. tu píše Pavli, že vlaj Pickford je fakt iba jeden z mnoha golmanů v že nič vážného, že o Sanchezovi z Brightonu se ho hovorí viacej. <coughs> no, uvidíme, je to možný. Je, jako mě by to přišla úplná píčovina ze strany. Závěr se teda bude rozprávat určitě aj v... Teda v souvislosti s Chelsea, které nebudu dávat s na tak podle mě je velká šance, že tam půjde i právě Košta, Sporta. Hmm. Ten by tam typologicky teda mohli jít, o něm se rozprávali v souvislosti aj s United. Ale určitě on bude další gólman, který někde může jít. Ale Sánčesovi taktěž. Hmm. taktěž verím. Navíše, ale já si kámo, myslím, by... že že tomu Kostovi by hodně pomohlo, kdyby chytal na mistrovství Asi ale já si nemyslím, já si myslím, že bude chybět ten Patrícius. Ne, to je můj Ruj Patricio, bude chýbat určitě. Ale Košta je velmi zajímavý bránkár, mm -hmm. s velmi zajímavou cenovkou. Takže aj, podle mě aj on tam určitě bude třeba hrát. Si... No, pokud vím, tak Košta právě nedávno předložil kontra, jak se nemýlím, že tam se rozprává, myslím, že o 50 milionech. OK. To už je dost ale, golemana, no. Ako je to dost za Golmana, ale vraj, já ja jsem sice opět košta, pro mě neznámý pojem. Hmm. Portugalskou ligu nesledujem, ale ten Borec má být vlastně úplně jakože insane, čo týká práci s nohami a podobných věcí, takže to má být prostě uh -huh. nový jakože top Golman, že nějba chytá, ale hrá s nohami. OK. Hmm. Aj, takže... Je to Portugalský takže já by ho chtěl. <laughs> OK. Takže... Jo, kámo, jo, je to jako dost mimo, jo, ale musím to říct. Uh, je to, nebo je to dost mimo, ale je to navázaný na tohle tému. Kámo, dneska jsem volal s jednou typkou z Portugalska. A vím, že to je mimo mm -hmm. fotbalový podcast, jo, ale řešil jsem jakoby spolupráci s, s, jednou sáskovkou a ale je to přes nějakou vole agenturu, kterou mají v tom, v, v Portugalsku. A ano, a volal jsem s typkou, jako anglicky samozřejmě, ale byla to typka z Portugalska. Takže já úplně vyukanej, že jo. Jsem čekal, kdy tam vyběhne Bruno, ty vole. Takže tak, to je jenom taky info, jsem chtěl to říct. A byla pěkná aspoň? Jo, byla právě. Jakože ne úplně raketá, ale jakože byla třeba... Sěch. Hele, takhle, byla třeba... Já nevím. 6 až 7 z 10, ale tím, že, tím, že byla z Portugalska, tak byla 9. Tak, je. tak. Jsi povrchný. Jest. Jo, totál, totál. Mně když někdo řekne, mě, když holka řekne, že z Portugalska, Španělska nebo z Jižní Ameriky, tak okamžitě má dva body navíc. Jsi povrchný. Je to tak, neskrývám se za to. Přijímám no, to. Nemyslím jen proto, ale i proto, že jednoducho jde o vnitřní krásu přece. Jo, takhle. Tak mě právě jde o vnitřní mě jde o tu krásu na vlajce, že jo? Mě nejde o to je to. hodně, to je hodně top teda na krása. No jasné. Tak kde, kde, má, kde máš občanku? Vevnitř, v kapse. Jo. Já? No. Proč tak já? nosíš ji venku na těle? Jsi <laughs> kreten. To je taková volovina, že já... No nenosíš, máš ji vevnitř, v kapse, že jo? Navrhuji jen prejs tuto čajka tému na Hero Hero radšej. Jo, může, může. můžem. Ale já jenom říkám, <laughs> že prostě občanku nosíš schovanou v kapse, takže to je součást prostě vnitřního, takže je to uh, jako ja, <laughs> je jako duše. Už když ty měl těch čajka a těch historkách, tak já ti povím, ty historku. Uh, ne, spal spál no. jsem no. v Jordánsku v takovom kempě, kempe. Že prostě fakt na půšti, v strege ničeho, prostě iba stany, no. také ty beduínské, ne, a teda jsme tam přišli. No já jsem tam byl vlastně s bratom a s jeho manželkou <laughs> a vlastně v autě do toho kempu išli s je taky dva Slováci, kteří jsme stretli v lietadle a za okolnosti okolností jsme jednu noc spali v rovnakém kempe. A to byl vlastně, nevím, frajer, frajerka, nebo manžel, manželka. Skúr, asi frajer, frajerka. Mm -hmm. No a teda my jsme byli no a vlastně oni byli jakože dva mm -hmm. páry a já jsem byl sám, ne? A pýta se mě ten, ten Beduín, ten Jordániec, že takovou to ich angličtinou, no. že Oh, it's a problem here. What problem, ne? Že jako, že čo se děje? je. jak to no. Three men, two girls who is alone, a já říkám, my, a on, oh, so bad, so bad, a potom, a potom, můžem, a já říkám, že, že musíš mi najít, nějakou čajku, ne, a on, oh, no problem, two camels, one woman, mm. <laughs> víš? <laughs> takže, prostě, já jsem toval takéto, že mu prostě dával pípek čajku za dvě ťavy. Takže keď si nevieke nájsť čajku, choďte do Jordánska, yes. príklad, no, si dve a možná vám nějakou dají. Alebo si sa mali na rok... Hmm. Záleží jakou, ale... <laughs> uh, to byla Portugalka, tak tam jedu. Čanka nebola. Hmm. No, škoda. Asi, asi je to lepší rěšení. Stanu tady a budu se s ním volat přes Skype. <laughs> yes. Ale dal mi číslo na WhatsApp. No, alebo, alebo si se sama narodit v práveku. Víš proč? Jebněš po hlavě ský, jako ma berieš domů Ne No To neřeší můj problém s portugalskem Nevím, Kažký. vole, tak zase v pravěku, jak bych šel do Portugalska Ok Ty vole, to už mi stačí, že jsem šel do Vídně Radši ne Uh, ten, uh, pak tady máme ještě toho Deklana s tím, že co ten Deklan... No, prostě Deklana uvidíme, krát, prostě dává to zmi, dává uvidíme, to ho, Jo, milionkrát, takže uvidíme, jestli ho pustí, ale bylo by to, jo, přesně tak. A pak je tady ještě Rudiger. Chelsea byla kapitola sama o sobě. Bylo to skvělé, skvělé, skvělé. Ale Real Madrid je ve fotbale elitním klubem. Vyhrát ligu mistrů pětkrát za, za sebou. Jo, a tady, není, tady zmizela ta, ta věta. Ono On to, že vyhrál Ligu mistrů za osm rokov, je velká věc, že tak. Jo. Asi jo. No, to souhlasíme s Rudigrem. No. Uh, uh, Pojď ten Real. OK. Uh, Real. V januári nepodpíše žádného útočníka. V sobotu svět oblekla informace, že Karim Benzema nebude hrát na MS Katare pro kvadricepsu. Útočník opustil tréninkový kemp národného týmu a cestoval zpět do Madridu a klub mu chce v této ťažkej chvíli ukázať čo najväčšiu podporu. Aktivisti plne veria v 34 ročného hráče, který je napriek slabšiemu obdobiu, bude najgalej prvou voľbou Karla Ancelottiho. Z tohto dôvodu Real Madrid nemění z prestupáku podpísať žádného útočníka, uvádza geník Marka. V klube je cítiť, že pozice deviatky je dobre obsadená a alternatívou k Francúzovi je Rodrigo. Signál prichádzajúci z Valdebebas je jasný. Karim bude prvým útočníkom Reálu Madrid minimálne do roku 2024. Klub predtým nehledal iného útočníka a od soboty sa nič nezmenilo. Zranenie aktuálného výťaz Zlaté Lopty v najhoršom možnom čase. V posledných týždňoch sa útočník cítil nepříjemně a vynechal niekoľko zápasov Realu Madrid. Napriek tomu stále dúfal, že si zahral v Katarén, nedokončil sobotnejší Predbežné prognozy hovoria, že rehabilitácia potrvá minimálne 3 týždne. Zranění Benzemu však nemení pláne Realu Madrid, Realu Madrid prestupovej taktiky. V januári potom okrem nepredvídaných udalostí nepribudne k týmu žiadny nový útočník. Ja sa priznám, že nerozumiem, prečo by sa mal teda riešiť útočník. Taky to nechápu, je to úplná jako, možná kvůli tomu, že jo, benzina, ale že to byl prostě, bude ale týžně tři týdny, veď prostě skončí Volt Cup Či? Hm, nevím, je to divný. Hmm, Lebo to... já ja rozumím, by je, absolutně to nechápu, za mě jako něčo. útočník do... A bol teda zraněný out, tak já ja jsem právě, že chcel otvorit nějakou hmm. debatu, že uh, Ronce Real Madrid, návrat, chápeš? O to by se určitě písalo. Ale určitě by se o to tom písalo, nee, minimálně v médiách, to je chápeš? to absolutně hotovo. Asi by se to řešilo, ale tahle téma je uzavřená. Ronaldo se do reálu jako hráč nikdy se nevrátí. Já otvorit, že bylo by to možné. Uh, od rána sú píše, teda tu píšu chlapci, že odraná se že Benz má být uh, mimo do konca roka a však je se píše o cr v januári. No, co jsem povedal, kámo, že už se to aj rieši, píšu chlapci, píše aj Matej. Jo, ale kámo, řeší se to, ale řeší se to, to je taková ta spekulace jako Snyder do United, víš co, jo, že vždycky Snyder novináři nevěděli, co napsat, tak tam pustí tohle. Tohle se, kámo, i, i, i Roncek do United se řešil každý rok, ty vole. Mm -hmm. Víš, že to je prostě téma, to se nestane tohle. Pe Perez ho neveme zpátky, má moc velký ego na to. Víš, on, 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 hele, vím si, že Perez pustil Ronska v době, mm -hmm. kdy byl fakt v hypeu. Takže nevěřím tomu, ale ono že, ta... Keď že sa prostě byl na to tak? Fakt Benzema, nemá nějaký ideální, ideálnou sezonu novou, jakože za sebou. No. Jako tu letošní, že toho moc neodehrá skrz zranění, jako to já vím, ale kámo, měnil bys ho, by bys jiného útočníka. Ale len já teda to, co ne. jsem to chcel nějako no. načrtnu teda aspoň. Jo, ok, já bych som si pamatoval. Kdyby no, si chceš jako malovat, jo. Lebo... Je, je, Picasso a Ronaldo. <laughs> Ten byl dobrý. <laughs> <laughs> uh, že vlastně, keď... Si... No, úplně, sci predstava. Benzema nevyjde mu zvyšok tejto sezóny. Bude no. často zraněný, alebo niečo. Myslí si reálně, že teda uh, reálně nikoho nebude kupovat, hroď, že pojďme si zase s Benzemom. Hm, dobré. Jo. Ne, já si kámo, myslím, hele, Reál je v tomhle fakt euh, fakt jako klub, který ty hráče ne, nebere tolik, nebo víš, jako že a v, hlavně v poslední době moc nenakupujou. Ty vole, tak ten to tak je, tom, tak je hrozný tady, tragéd, Ale vím, kámo. 2:0. <laughs> Urobí, tak to, je no. hrozný ten Mendy. Fám, že nedal gol Gachpo. Fám, kámo, Fám, že dal tak Depay. Vidíš, jakože... Hmm, myslím, že to byl Depay, nebo z dorážky to tam někdo dával do prázdný už. No ale kámo, taková pomalá mrtka, ty vole, on to vyrazí přímo do... Ty vole, ole, Memphis po místa. To je teda... To je hr. Davy Klasen asi tak to vyzerá. Jo, to je Davy Klasen, <laughs> jo. Asi jo. Mm -hmm. No, jak já jsem to asi pamatuju, se Evertonu, kluka. Mm -hmm. Kam ale víš, takováhle střela, on ti to takhle vyrazí. Nevím. Kámo, co se tomu Mandy mu stalo, hej? Prostě byl, no nevím, kámo, tak mm -hmm. co. No, tyhle. A to jsou dva goly mm -hmm. a oba Zůla jsou si, Ten první je hodně nešťastný. Teď jako... se zase, kdyby ostal na Brankoviči, čiare nevím, či by to nějak pomohlo, ale mm -hmm. jsi tam hodně neskušeně. Nevím, ale tak tohle je to nejhorší, co můžeš udělat, když prostě tam dojdeš pozdě, jako je to jistý gol. Víš, že kdyby zůstal v bráně, tak, to, tak prostě má to těžký. Ty vo, ale, jako ale Depay, no, co tam bránu. vyslal za tu strelu? Kámo, veď Depay strele lavačkou, čo ti práši? To bylo hrozně pomalý, že jo? Hm. Jo, jinak jsem četl, že mm. depaj Depay Já je jsem četl, že máš do United dneska Euro. na Goal.com. <laughs> Ježiši Kriste, to bych nechtěl, i kdyby nám dali 20, ty vole, traget jeden. Jo, to by byl, jeho nejlepší výkon by byl, vole, při tom, při... Jak mm, ale jo, kdyby se vrátili uh, k tomu momentu. oznámení to. asi dál a že čel By, by go, tam zarepoval no. nějaký track. Jo, ale, za mě kamo kepa chytá. Nechal by si to jako seka, nevím, Já bych kepu... Ale asi jo, já, já No, já upřímně bych si nechal kepu. Plus po sezóně přichází ten Amík. Myslím, že Amík přichází už v januáři. to nechal ne? jako Open Race, tyhle dva Golmany. Nebo tam jste vlastně někdo. skončila sezona, ne? No, dokonce ty vole. V Major League Soccer skončila sezóna, tak myslím, že on v januáři přichází už. No, tak jako, já nevím, já bych prostě mm -hmm. nechal toho Amí, jako nechal bych si kepu jako jedničku, toho Amíka jako dvojku. Ale jenom na open race, že pokud ten Amík bude lepší, tak klidně ať chytá, ale za no. mě Kepa má dobrou sezonu, za mě Kepa chytá dobře, ty vole. Už no. u nás je, už byl v Cobhamu, teda, takže amik už je tam? Dokonce no. Dokonce, no, dokonce. A tak on se teďka nehraje, no, takže jako. Ale je pravda, že Mendy byl jednu chvíli tam psal, psal teďka nikdo asi nestěžuje. Tak Mendy má být minulého roku suverénně nejlepší golman na světě, ale to jednoznačně Mendy má nejlepší golman, ale tak. No, jednoznačně, jako. Nevím, pro mě chytat nezabudně, že pro mě to prostě vylekat fakt rozhoduje psychika. Ale co se mohlo u Mendyho, jakože. že? Hmm. Posrať, on tam má něco, něco se tam stalo v té Chelsea, ne? Ale bude tam nějaký ne, moment, kdy vlastně uh, se tomu Mendymu mu nedarí. Čo to je za ten moment vlastně? Nic tam, niečo... ja tam... Ale píšou píš, A lidi píšou, že od té doby co rešel Čech, nie, nie, takže nie. je tragický. A no, píšou tam, že tam Pavlis to píše, že, že, Čech byl, že Čech ho vyskautoval a že byl jak jeho táta, Mně se zdá, že je tam nějaký zlomový moment tej, v Mendyho, tejto. Uh, nebyl ven. No on prostě začal hmm. dělat chyby letos. Něco se tam muselo udělat. Nevím, nevím, nevím. No pojďme od, toho, toho, reálu asi dál, tam máme ještě další ten reál, jako tam podle mě nikoliv kupa nebudou. Uh, Arsenal. Jsem si vědom toho, že se objevily zajímavé spekulace o tom, že Manchester City už nechce prodávat hráče do Arsenálu po úspěchu, který zaznamenali po příchodu uh, Gabriela Chesuse a Zinčenka. Při o tom interně nebylo nic rozhodnuto, ale samozřejmě po výkonech Gabriela a Zinčenka je normální, že nechtějí prodávat hráče do jednoho klubu. Na druhou stranu si myslím, že jejich prodej do Arsenálu nebyla chyba, protože potřebovali čerstvé peníze, které mohli investovat do Erlinga Haalanda, Kelvina Filipse a Manuela Akanjiho. A Zinčenko s Gabrielem chtěli do Arsenálu jenom proto, protože neměli jinou možnost. Což mi u Chesu se přijde jako píčo na břech. Chesu se určitě chtělo víc týmu. Zinčenka věřím, že nikdo jako jiný nechtěl. Nech to Fabricio Romano, aby jsem to doplnil. Jo, Fabricio to říkal. Vlastně to říkala, měla, no. to písa Fabricio. Uh, tak o um, Jezusovi je známe, že o celé Real Madrid, ne? Jo, ale ten ho nemohl podepsat kvůli jo? problémům s uh, registrací. S těmi pasmi. Jo, s těmi pasmi. Teraz no. je to už vlastně vyřešené, Viny dostal pas. Myslím uh -huh. si, že i ten uh, Militao teraz dostal pas, že vlastně už se tam můžu podpisovat ty hráči. Ale myslím, uh, že Rodrigo teďka je jeden, který... Uh... Jo, myslím, že Rodrigo je jediný, který začal nemá teda španělský pas, ale Militao a Viniciusu myslím, že už majú, takže to vlastně otvárá dvere tomu Endrikovi, a vlastně to zatvorilo dvere tomu Jezusovi, Jesusovi. je samozřejmě yep. velká škoda, protože Jezus v reále by bolo akože hodně zaujímavé. Jo, na pravý straně by hrál určitě základ, jo. Mhm. Takže bylo by to taky, že brazilský ta brazilská inkláva by se tam rozšířila. Nevím, taká správa, no nechci předávať tak logicky, jak budu v následujících rokoch čisto teoreticky súperiť s Arsenalom tak nebudu tam predávať hráčov, rovnako ako nepredávali hráče do Liverpoolu. Hej, akože to dává no, zmysel. svojich hráčov do týmu, s ktorými bojuješ o titul. Hej, akože však Arsenal doteraz nebol nikdy až takým top týmom, bojovali tam o nejaké páté miesto, tak logicky mm -hmm. to nejako City neprekáželo, ale teraz sa situácia zmenila. a Arsenal bude na konci zóny prvý alebo druhý dva body, tak určite nekúpia ďalších dvoch hráčov do City určitě Už im, nepredají, protože to dává zmysel, že se nebudú posilňovať. Mm -hmm. Ale je velká šance, že si ty predá hráčov do Spurs například Hej, alebo niekde. Lebo mm -hmm. tí hráči chcú ostať, dajme tomu, v té lige, sú v top týme nejakom, ale tak logicky ten tým nepovie, tak ty vole, choď, bež do Arsenalu, keď my s nimi bojujeme o titul. Ošak nebudeš posilňovať konkurenci, priamu konkurenciu. Hej, takže... No Nevím, si to dáva zmysel, že ani by som o tom nějak ďalej nemal čo k tomu viacej povedať, pretože fakt to dáva zmysel prostě, že jo, nebudeš taky posilňovať jak Real neposlal hráče do Barcelony, tak nebude City za hráče do Arsenalu, tak jako neposlali hráče do Liverpoolu. Tak nevím. Jo, jo souhlas, naprosto s tím souhlasím. Tam k tomu asi není co dodávat za mě. Jako přirozená věc. Číš, Poč toho Enriqueho. Enrique prezadil, komu by nejvíc dopřál titul. Obaja by si ho zasloužili. Pokud sa španělským futbalistom nepodaří získat v titul majstrov světa, ich reprezentační trenér Luis Enrique by ho dopril Argentíne alebo Uruguayu. Dôvod jasné. jasný. Na súpiskách juhoamerických tímov figurujú útočníci Lionel Messi a Luis Suárez, s ktorými dokázal v roku 2015 vyhrať Ligu majstrov počas ich spoločného pôsobenia v FC Barcelona. Když získáme pohár my, mám jasno v tom, komu by som ho doprial. Je nespravodlivé, že hráč velkosti Lionela Messiho by mal ukončit svoju úspěšnou kariéru bez trofeje pre majstra světa. Nedbal by som, a kdyby ho získal Uruguay s Luisom Suárezem. Oba by si ho zasloužili. Jako Henrika, klasikové. Fanušek Barcelony. Mňa, toto ani na ty som nerozmýšlel, ale mňa pobavila veta, že je nespravedlivé, že hráč velkosti Lionela Messiho. Ako, to, asi, že ale to... dává smysl. No, jako Já, nespravedlivý, tím nechci říct, jako že nespravedlivý, jako že... to, akože, Jak je to nespravedlivé, tak prostě... Tak to nevyhrál, ale jak, jako že... Nevím, že mě, mě ty slova trošku také to Zkouždět, s tím nemám ne. problém, jakože za mě ne? to vydává smysl, za mě to je jako nespravedlivý, nebo ne, že úplně nespravedlivý, no, ale... No, právě, že to, to, jakože je to smutné, je to prostě škoda, alebo něco, ale jakože by to bylo nespravedlivé, tak jo, teraz... to je možná jenom Ně, možná tom, to je špatný překlad, že jo, víš, jakože nespravedlivý, víš, že on z toho čas může ztratit z tom překladu. Já si nemyslím, že to, to myslel tím stylem, jako by to prostě měli jim dát ten pohár nebo medaily za to, že měli dobrou kariéru. No, pra, tak když to máme takto no, proložené, to je to, to spíš jako takový, že měli tak dobrou kariéru, že je prostě škoda, že to nevyhrála. Jako, ako, že, to by nevím. dávalo smysl, ale když se bavím, že je slovo nespravodlivé, tak já ja nevím, ty vole, je nespravodlivé, že Zlaták nedal nikdy gol na MS. No, kápeš má, hmm. jakože tě si to zasloužil no, asi a on tam nedal. Ronaldo uh, fenomenu nikdy nevy Nespravodlivé. Ne, opravdu je Ronaldo jí vyhrál vícekrát. <laughs> to bylo dobré. Víš, A... jakože, nevím, jako. Ne, tak jako nespravedlivý je blbost, ale souhlasím s tím, že Messi by si zasloužil titul. Ale, ale to nikto nezpochybňuje, že, jako že použil slovo teda nespravedlivé, takže je to trošku od veci. lebo vela věcí potom by o futbale bylo nespravedlivých, jakože. No, jasně. A i stále je, prostě je to futbal a musíš, jakože, musí to nějak zasloužit, no. Víš. Je to tak. A uh... Adel Rámi vyhrál Mistrota světa. No. Spravedlivé, nespravodlivo. Pravděpodobně byl v No vidíte. Karzdorp uh, Karsdorp versus Mourinho. Skončil spor mezi AS Řím a nizozemským obráncem Rickem Karsdorpem. Po problémech s Jose Mourinhem se Karzdorp nedostavil na trénink s AS Řím. Nyní se očekává, že Karsdorp klub v lednu opustí. Mourek Klasik se potřeboval s někým pohádat, protože se mu úplně letos extra nedaří. <laughs> Musí odvěst to... pozornost. <laughs> jo. To je hrozný král, ty vole. Jak je na tom hmm. vůbec, ty vole, Se jdu podívat na ten... Sup, já ty myslím. No, jako není to taková nějaká tragédie, ale tady vidím, že poslední tři zápasy mají ty dva body, no. Prohráli s Láciem, remízovali se Sasuelem a sturínem. to je na hovno, no. To je a hodně, tato, hodně tato, na hovno. jsou sedmý až, kámo. Mm, tak toto jim ale právě jakože... Jako, hmm, to, to jim to teďka dojebali, no, a jakože... Jako furt na čtvrtý místo ztrácejí tři body, jo, to je jako nic, jo. Na, na třetí ztrácejí čtyři. Jo, no, stále když je v pohodě, ale zbytočně ztraty bodou prostě. Hmm, hodně zbytečný, no a jinak Juventus už je třetí, to bylo. Hm? Oni Jo, Juventu, Cení, ale zem, ale jo Juventus goly. teda dosta, má nějakou sériu, myslím, 7. vítězství v radě. Jo, tak komporazili Lazio, Verona, Juventus, teda Inter, Lecce, Empoli, Turín, jo. A pak je prohra s ACčkem, no, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, no, šest vítězství v řadě. To je pěkné, ale jakože to trust the process. Věc. A nedostali ani jeden gol za tu mm. dobu, na no 6 mm. zápasů. Jako samozřejmě, my si tím stihli prohrát 4-3 v Benefice, nebo 4-3 s Benefikou a, <laughs> jo, no. a tak 2 0 už... s High Flow. <laughs> s High Flow. A, 2-1 ještě s Paříží, ale tak ta Paříž to je jako normální. A Paríž prejeli, by jsem ještě povedal. A, no, jako ne, že by je přejeli, byl to vyrovnaný zápas. V mojich očích jich prejeli. <laughs> no, to, to je tisno, to asi to. To to asi ne, ale jakože, no, zajímavý ty vole. Zajímavý, hmm. jako Juve, Juve na třetím místě. Jsou jenom dva body za ACčkem, no. Ale Neapol jede. Jo, Neapol je o 10 bodů před Juve. Ty, jako to, ale to už je hrozný náklad. Ako stále je, je, ještě, mají 8, stále 8 ještě, na AC. Stále brzdím samozřejmě ještě, protože vieme, že Nápol má předpoklady to posrať. Ak ideme čisto z historického hlediska. No jasně, no. Tak ještě stále prostě krotíme jako pri Arsenale. ale zase pri Arzenále budem taký, že no, si ty to dá, ale za talianské ligy akože no, nemáš tam úplnú nějakou dominanciu. Nepovie si, že AC to určitě dotiahne, alebo že Juve to určitě dotiahne, alebo že Inter to mm -hmm. určite dotiahne. Nemáš tam také, víš... Vieš... No, Že no, kdyby tam byl taky no. ten dominantní Juventus preštíroř, roku. si, jo, Juventus to dá. Jo. Ale o tom to tu si nepověš, že ty vole, o, oh, Inter doťáhne 8 bodov, alebo že Juve doťáhne 10 bodov, to už tak... Mm, chýba tam taky ten úplně, že velký hráč, nějaký konkurent Neapola. Mm -hmm. A za mě už, keď to ani toho roku nevírá Neapol, tak to ako je že to hoči, Fakt, to ako, musí, už to, ako, to že, studa normálně. No právě, že už když... Oni mali možnost smolu, smolu, že... Uh, Boli v té uh, zlaté éře Juventusu, uh, ale jakože v reální zlaté ére, že to nemyslím jakože že uh... Jo, jo, že oni vyhráli devětkrát za svou titul, že jo? Jo, že nemyslím to jako s že zlatá éra Liverpool, ale fakt tam byla zlatá éra Juventusu, tak mali možno trošičku smolu, že ten titul nevyhráli, či už s Marekom, alebo i s tými dalšími hráčmi, kteří tam byli, či už tam bol Laveci, či už tam bol Cavani, uh, Ins Insigne a všichni ty další futbali. Mertens přesně, tak možno tady mali a lepší týmy na papiery, ale prostě éra Juventusu byla mm -hmm. velmi silná, ale teda, by si to asi zasloužili, aby se jim to hodně dopril, já jsem to už vrával v jinom podcaste, že za mě teda toho roku Neapol skrz všetko to, co si pre, prešli a skrz aj toho Mareka, hoci on to yeah. nevyhrá, ale vyhrá to Lobotka, takže já bych já bych jsem to hodně dopral, teda tomu Neapolu. Já taky, já taky. A ty jsi mi to hezky odůvodnil tím, že Liverpool taky jednou vyhrál, takže italská, italský Liverpool může <laughs> taky. Takže já jsem s tím v klidu. Už... Od té doby, co jsi mi to taky vysvětlil, tak já jim jo, přeju taky tý. ten titul. Jo, tak raz to vyhrálo, víš, tak raz můžu, ne? A další rok už potom přijde zlatá éra AC Milano. Uh, Pojď poj Katar. Du Katar. Uh, vstupenky Katare jsou najdrahšie v historii. Kým pre čtyřmi rokmi v Rusku bola priemerná cena líska 214 libier, čo je v prepočte nejakých 246 eur, teraz narástla na 286 libier, čo je 328 eur. V prípade finále priemerná cena vstupenky je 684 libier, čo je v prepočte 786 eur, čo je předcházejícímu šampionátu nárast o 59%. Šampionát v které už je najdražší šampionát z pohledu nákladov, keď na nové štadióny a renováciu tých starých boli vynaložené 3 miliardy dolárov. Preto neprekvapí, že je najdrahšie, čo sa týka cien vstupeniek, uvádza štúdia. Mm, asi neprekvapí, jednak samozrejme tyto velké náklady a jednak jednoducho celkovo infláci uh, inflácia a všetky tieto ekonomické, ekonomické veci, chápeš, prostě no... Jo. Dáva zmysel, inak neviem, je realita, já ja jsem pozrel ten první polžast toho holandského Senegálu a potom těch posledních 10 minut, alebo když dal ten GAK po gol. Ale mi mm -hmm. se ten stadion zdal jakože prázdný, keď jsem viděl nějaké zábery. Mm -hmm. A teraz si na oficiálnej stránke Eurosportu, co už můžeme považovat za aspoň, že asi tam nějakou blbost teda nedají, že nie je to, já ja nevím, Qatar fanpage alebo já ja nevím... Manchester United je moje láska, fan stránka, ale je to prostě oficiální stránka Eurosportu. <tějí> tě, moje láska. Ty... No ale víš, tak máš ty stránky, ty fanpage, <tějí> tě, víš. No a vydala to oficiální stránka Eurosportu, že uh, oficiální návštěvnost zápasu Senegal-Holandsko byla uvedena, že 41 721 diváků a oficiální kapacita stadiona al Stadium je 40 000. A potom tam jsou ty fotky, že vlastně štadion byl prázdný. Takže kolik tam vlastně bylo diváků. No, ale to je, to je, jak když vole, si ty to měli každý rok vyprodaný a nikdo tam nechodil, že jo. To vždycky vole, Dan, Dan za náma přišel s nějakou statistikou, že, že si ty mají vole, nejvíc vyprodaný ten a pak si chtěl sehnat lístky za City a sehnal si za 30 Liberty, vole. Mm. A za United si za 100 pade. Mm. a, to jsou, a, to, ne, a to jsou reální fakta, že, že jasně mě fakt několikrát někdo nabízel, že jakoby lístky takhle takhle jako by levnější za, za za fakt úplně za směšnou cenu jako okolo Jo, 30, tak na City si koupíš lístky, to 40 mě je problém, to není problém. Na City a to byly všude statistiky a pak vždycky ten stadion jako ne, že vždycky, ale na nějaké menší zápasy byl byl jako fakt jako poloprázdný, ale pak si viděl oficiální statistiku, že bylo vyprodáno, by že jo. To je hmm. jako Nevím, já tím těmhle statistikám moc nevěřím, to je prostě, víš, co to znamená vyprodáno, to si nějaký šejk mohl koupit jednu tribunu a je vyprodáno, jenom tam nikdo nedošel. Mhm, mhm. ten komentář na tom Eurosportě, <laughs> fanušikové jsou tam, ale uh, jako se, jsou za ně prázdněný kupovaním piva. <laughs> Hodně cením. Jo, jo, ty vole, Heineken hajne, má radost, hlavní sponzor mistrství světa. Budweiser. Teda Budweiser, sorry. Mm, mm. Jo, Kámo, to je úplně v prdeli, ne? Jo, to, je, to si vem, vole, jako kdyby byl hlavní sponzor vole Adidas a musel si boss celý turnaj. Vole. Mm. Prostě vůbec nedává smysl. Já, jsem se, já jsem ještě na tuto tému nějako mm, nezamýšlel, nebo vlastně nějakou jsem se ani a přiznám se, že vlastně... jako no, Ako by som že aký vlastně postoj k tomu zaujať. Že vlastně... Čemu? No, na jednej straně... Uh, já ja jsem vždycky člověk na toho názoru, že treba být nějaký tolerantný, že treba nějako respektovat tu kulturu, nebo alebo víš, také ty věci. A teď je otázka, máš respektovat jejich kulturu, protože se to hraje u nich, a nebo máš respektovat fotbalovou kulturu, Pre, protože. No, to jsou přesně Oni to mám, chtěli. Já... Nik, nikdo nechce, aby to bylo v Kataru. Nikdo nezajímá katar, všichni mají v kundě celý skurvený Katar. všichni chtějí, aby mistrovství světa se hrálo na místě, který je fotbalový. To oni si vybrečili vole, v skurvený katařani, že se bude hrát tam je, u, u, u nich prostě na poušti. Vole. Tak oni to Když tam hraje. Tak proč my bychom vole měli no já tam, hele, já tam nejedu, mě to je v finále jedno. Já ani vole pivo nepiju pořádně, ale sere mě to, protože vím, že spoustu díl a je to prostě součást toho fotbalu, že tam dáš to pivo. A to, že z to hraje v Kataru, kde nikdo nechtěl, aby to bylo v Kataru, nikdo to nezajímá, všichni to mají v píče, a jedou tam maximálně ani na dovolenou tam, jo, jo, ok, na dovolenou. No, miště, na dovolenou bys tam vyšel, kamarád, věr tomu. No, <laughs> U mě ta, to, pojď. Jakože, jako si vrával, že jednak, že my se máme přizpůsobit jim, ale oni se mají naše kultu. Chápe, že je to také. Je to také 50-50, hmm. že zase ty lidi idú ku ním, či už tam chceli, nechceli jít, alebo niečo, idú predsa len ku ním. A na druhé straně člověk by očakával, že aj ta iná krajina ukáže nějakou solidaritu k voči ostatným kultúram a ostatným názorom a to se jednoducho nedieje. Další věc, která mi ešte tak napadla mm. v hlavě, je ta, že vlastně oni slúbili, že to pivo budou moci predávat a zmenili to dva dní před šampionátom. Čo mi těž přijde jako dost veľký... velký, mm. Lebo keby... Oh, povedali vopred, OK, ale pivo sa nebude predávať, tak jako ty fanoušky, aby si bylo OK, že tak rád tam s tým, ale ne, že jsou na šampionátě a zrazu o, tak my pivo nepredáme. Chápeš, suma, suma, že prostě mení na to. No jasně. A hlavně ještě si vím, že prostě máš dojednaný díly prostě s Budweiserem, nebo jo, byl to Budweiser, že víš, že prostě hlavní sponzor a, a oni řeknou dva dny před začátkem. No a to pivo, který jako to byl hlavní sponzor je to mistrovství a narval do toho miliardy, tak to pivo tam nebude. No, no právě, víš, že, ale jinak oni na tom pivo, jako, to pivo se mají tam, chápeš, že. No jasně. A kolik litrov piva se předá, když hrají nějakí uh, Němci, alebo Angličani, že to si nevím představit. No, Já ja, když si představím, jako jsem byl v, v Dortmungu na tribúně, prostě tam sa pilo pivo na litre, tam chlapi fajčili na štadióne, čo mimochodem příjemné velmi veľmi ne, mm. jak si nefajčiar ale bylo nějaký sporadický, ale jinak jo, to je hrozný, to nesnášíš. Jo, smrdí, jo, smrdí to, to hrozně, a... ale prostě nějak to přežiješ, lebo nějak to asi k tomu patří, té jich kultúře fotbalové. Mm. Ale jakože pro angličanou pivo, pro němcov pivo, to to, to jsou jakože podle mě také dost velké zástavy, čiže... Na jednej strane, hovorím, že hmm. treba možno akceptovat jednu stranu, že OK, nejaká iná kultura, niečo. Na druhej strane, aj ta krajina by mala ukázať, že hen pozri, že my sme tiež nejakí, ale oni to neukážu, lebo oni taky nie sú, lebo vieme, aký režim je Katar, hej, prostě to je skurvený režim. Čiže, hmm. vidímaješ, robia prostě s tými s tými rôznymi uh, páskami, hej, že jednoducho nechcú dovoliť, že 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 budú trestať uh, také aspoň vyšlo oficiálne stanovisko Anglická, my jsme ostatných krajín, že ak by si dali teda tu pásku dúhovu, ktorú chcel teda Harry Kane, takže vlastně tam hrozilo, že by dostali karty, alebo by, neboli, alebo by museli opustiť ihrisko. Taká nějaká vyšla správa dneska oficiálna, že nakoniec tie vlajky, tie, vlajky nebudú nosiť, lebo že by im hrozila žltá karta, alebo uh, by museli odísť z ihriska. Tak to nejako odbo a za co by jim do píči skurvený hrozila žlutá ne, ta, ta. Za to, že nějaký skurvený, vypíčený Katar, který nikoho nezajímá, kurva. Ani neumí hrát fotbal mrtky, vole. Dostali se na to mistrovství světa jenom kvůli tomu, že to zaplatil nějaký bohatý strejn. Jak byste tam v životě nedostali, vole. Protože proti nikomu, vole, kdo si umí dvakrát přihrát, tak by nedali ani gól a ještě kurva budou rozhodovat nějaký pásky. Hele, mě je upřímně nějaká páska úplně uprdele, mě to vůbec nezajímá. Ale už jenom z toho důvodu, že to někdo zakázal, tak bych měl na to nervy a dal bych mm -hmm. si. Nesnáším, když někdo něco zakazuje a nedává to smysl. Jakože proč by Katar měl rozhodovat o tom, jakou Harry Kane bude mít pásku? Chce podporovat prostě, já nevím, geje a lesby, no tak ať je podporuje, to je jeho osobní věc, proč do toho kurva serou politiku, ty vole. A jde do piči celý Katar a všichni tyhle skurvený zaprodanci jako Beckham a podobně. Jen, mm -hmm. tak dodám, že právě tu vyskočilo mi právě to vyjadrenie, které vyšlo a oficiálně teda vyjadrení Angli, je to uh, zpráva z Match of the Day, uh, portál asi určitě teda poznáte, že nemůžeme dostat, naše, našich hráčů do situácie, kedy by jim hrozilo teda vykartovanie, alebo by byli nuteni opustiť ihrisko. Uh, naši hráči, tréneri sú znepokojení, uh, že jsou, lebo, lebo sú veľkými podporovatelmi uh, akože podporovateľmi toho, tej inklúzie tých všetkých ľudí dohromady, že nedělíme se, ale spájajme se. A to je vlastně vyjadrenie uh, futbalovej asociácie Anglická, Walesu, Belgická, Dánska, Německá, Holandská, Švajčiarska. Že takto odvodnili, že nechcú stávat do našej, ale kam jak se tohle může stát? Jak se do píči tohle může stát? To v té FIFA je banda skurveně skorumpovaných kokotů, ty vole, maximálně. Tohle se prostě nemůže stát, protože Katar kurva není ten, kdo o tom rozhoduje. Katar není ten, Katar nevlastní rozhodčí. Chápeš? To já FIFA. A jak rozhodčí může někoho vyloučit kvůli tomu, že má jinou pásku? To je rozhodnutí FIFA skorumpovaný. Proto právě nesnáším UEFA a všechny tyhle mrtky, protože jsou všichni přesně takhle skorumpovaný. Vole. A v momentě, kdy někdo zaplatí, tak jednak vole, se předělá na jednou celá sezóna, což je absolutně nereálná situace, ale protože to zaplatil Katar, tak se najednou tady hraje v prosinci a nikoho to nezajímá. Najednou to není problém. Vždycky problém, vole, přiložit jeden zápas. Já si, kamo tak pamatuju na skurvenou FA, jak je obrovský problém přiložit zápas ze soboty na neděli, to je jenom FA, aby se hej, pomohlo pohodl, anglickým to FA, týmu v evropských pohárech. Já vím, já vím, že to je FA. Ale ale víš, jakože já vím, jak obrovský problém je tohle. A teďka najednou, chápu, FA, FIFA, jiná jiný organizace, ale najednou není problém, vole, přerušit celou sezónu jenom protože Katar vole tam dá, dá, jako peníze, jo. Ty vole, nevím, za mě, za mě je tohle prostě ultra sračka. Nikdo tady do, doporučuje ten dokument na Netflixu, že, jak se že, počkej, já si pojďme, jak se to, to jmenovala, ať uh, To tady v chatu. Uh, jmenuje se to FIFA Unsecured od Netflixu že je tam všechno dobře vysvětlené. Já se na to podívám dneska, já musím stejně večer nemám hovno co dělat, takže já to pak pustím a, a jsem na to zhrávý. Já mám na to nervy, kámo, na tyhle věci, nemám to rád, nemám rád jako diskriminaci. Ale já taky nejsem prostě nějakým zastáncem vole toho, že tady chodí lidi po městě a mávají vole vlajkama a na Instagramu, ví, že je to první věc, vole, v uvozovkách se představí a řeknou ti, buď, že jsou vegani, nebo že jsou na, že prostě jsou, vole, jiný to, jak se to jmenuje. Uh, že prostě jsou geové lesby nebo něco podobného. Mně upřímně to jedno, ale taky mi vadí to, že prostě to rvou úplně do huby při, při pozdravu už, ale nesnážím prostě vole diskriminaci obecně. Podle mě by na tom všichni prostě měli být stejně. Jedna strana by to neměla nikomu rvát do huby, protože já taky vole nikoho nezdravím a neříkám mu jim maso a prcám holky. Víš, to prostě vole neděláš při pozdravu tohle. A zároveň ale druhá věc je úplná píčovina ještě větší, uh, zakazovat jako nějakou, nějaký vysvětlení podpory nebo něčeho podobného. To je, to je, za mě úplná sračka, je vidět, jak je to totálně cenzurovaný. A jakože, kámo, je problém vzít duhovou vlajku a není problém, že na tom stadionu chcípli lidi? Tak co je to kurva za věc tohle? Jdu do píči buzranti, A už jsem nasraný, kurva. No, reálně prostě fotbal se hraje na cintorínoch. A to problém nie je. <laughs> Ale FIFA nedokáže nič urobiť preto, aby vlastně presagili to, že tí hráči sa tam môžu doviesť. Chápeš ma? No. Že jednoducho, ja si neviem predstaviť, že, ako, že prečo by si to nemohli teda, akože to urobiť. Akože, aké na to... Hmm. Tak já ja neviem, jak aby to bol FIFA, tak sa snažím to nějakou pretlačiť. Veď mne vždy príde, že FIFA se snažila minimálně teda Alebo UEFA, že dávali, nie? že rozhodně kampaně, že say no to racism a nevím čo všetko. To išlo od UEFA, nějak se nemýlim, a od FIFI. Oni by spíš měli udělat vole, say no to korupční prachy, měli udělat kampaň pro sebe opuštěcí v kanceláři. Ale, ale ka, robilo se také něco, ne? myslím, že kampaň say no to racism je... Jo, oni furt dělají nějaké tyhle populistické Ale To je jedno, či to jsou populistické nebo nepopulistické, ale snaží vždycky jako nějak jde ku mně o ty UEFI FIFI, že sa snaží jakože spájať, ne jakože futbal spája, alebo niečo. A potom hmm. jednak to, že vybrali Katar, samozrejme, to úplně piča, ale že, že nedokážu si vlastne presadiť tu svoju myšlienku a v úvodzovkách tu svoju tvár tej firmy, jak to mám tak povedať, že áno, my, jsme s tými lidmi, alebo my sme proti tomu. Samozřejmě už tým, že to dajú do Kataru, idú proti... Už tak, tým, že chámosi, to dají do Kataru, vrát, proti co, co řekl, tomu. Vole... Ale už aj keď to No, jedna věc, ale viděl jsi, co dělal ten ten prezident FIFA? Infantino? A co říká, že, že, a... že se cítí jako Katarčan a tak viděl Jo, hovna, on tam něco jo, jo. A, tle, a byl tam v tom skurveném jejich hábitu, Dej, to je úplně úplně totálně skorumpovaná mrtka ten člověk. Hmm, to jsem něco zachytil, ale něco on tam rozprával, že dneska se cítím jako jako migrant, jako pracovník, jako jako něco taky tam ne No ty by se směl hlavně, víš, jak on by se měl cítit. On by se měl cítit přesně tak, jak se cítí rodiny těch lidí, kteří umřeli na tom stadionu, vole, kurva. Zmrdvěvaný. A jak tože tohle, kurva, vole, není téma. Jak to, že tohle nevidím nikde jinde, než u nás v podcastu. Není téma nikde jinde. Hmm. Je to pravda, vravím, že... Jsem nasraný že jednak, zase. Vám, že prostě FIFA úplně v píči, že Jednakže to dali do toho Kataru, samozřejmě ten výber a druhá věc, že jednoducho tak snažím sa mať nejakú tvár ako v firma a, a, potom nedokážem si to presadiť skrz, skrz ten tu ich, čo to jsou oni Katar, já neviem čo to sú zač, čo to je nejaká monarchia, dyná, já ja neviem čo to je, prostě pičovina nějaká, nedokážu si tam cez nich prostě presadiť to, že tí hráči si tam môžu prejaviť čo chcú a komu chcú chceš mať vlajku duhovú daj si duhovú vlajku chceš mať vlajku Ukrajiny, daj si vlajku Ukrajiny. A prostě, prečo by to tam nemohli mať? Keď sú, nech si to dajú. Hej, ale ne, ne, nerozumím, že ako môže FIFA dovoliť to, aby niekto povedal, že nie a oni s tým súhlasili a ešte sa vyhrážali, že tam, že budú nútení opustiť ihrisko a podobné veci. To je že úplný nezmysel. Takže mne sa dneska veľmi páčilo gesto anglické reportérky, ktorá si práve robila tu reportáž Uh, před zápasem, jako bývají ty, uh, jakože nesou to štúdy, ale víš, že rozprávají se na tom trávniku hej, a robia, že dneska hráme s tým a s tým mm. a co si o to myslíte. Chápeš, na, na tom tie běží be, také ty preview těch zápasov a mm. ona si tam tu pásku dala. Prostě reálně ta reportérka anglická si dala tu pásku, kterou má mať Harry Kane na ruke. Ako, toto gesto mm. cením brutálne. Takže jak si povedal skurvený Katr, No, co si budeme rozprávať. A myslím tým Katar, samozřejmě ne všetkých ľudí ani nič podobné, ale jednoducho ten systém, který tam vládne a tých hlavných predstavitelů, protože samozřejmě nie každý Katarčan je zlý Katarčan. Hej, by to tak nevyznělo, že teraz jsou nějaký voči ním lidem zaujatý. Prostě to, co tam mají, ten systém jednoducho je v prdeli. Jo, pičovina no A Pojďme na Roši tam už. Vytečně bych se vytáčel. <laughs> Dalšia téma. Předseda FIFA Infantino označil kritiky MS Kataru za pokrytcou. <laughs> Nechci, kámo, já už na to odmítám odpovídat. No, ja to chci asi a já se k tomu jako vyjadrím, jak budem niečo tam mať k tomu ještě. Katar získal poradatelství šampionato za kontroverzní okolnosti v roku 2010 a od té doby bylo prakticky neustále trčom kritiky. Mimo jiného aj kvůli opakovanému porušování lidských práv. Infantino se však na tlačové konferenci jen před někdy z toho světa ostro ohradil. Naopak ocenil, že katarská vláda umožnila migrantům vstup do zeme a dala jim práci. Ty pičo, on toto to fakt povedal? A jde do piči z skurvenej. To je fakt mrtka. Je to skurvený. On zmerc. fakt toto povedal? A já nechápu. A kámo, on ocenil, a kámo, že katarská vláda co? umožnila migrantům vstup do zeme a dala jim prácu? To je fakt. Janě, kůra, ale fakt to to povedal. A teďka si, teďka si vem všechny ty skurvené média, všechny ty vole Gary Neville, Ray Ferdinandy a všechny tyhle vole televizní mrtky. Sorry, že nedávám takhle zase na všechny. Ale teď si vem tyhle, tyhle všechny. Kámo, stal se Ronaldo, na všichni na něj píčovali, všichni, celý svět a OK, zasloužil si to. Neříkám, že ne. Ale jak to, že neřeší tohle? Tyhle lidi mají slovo. My znamenáme hovno vole ve světě nebo jakoby i v Čechách, ale chápeš, nás tady sleduje pár vole lidí, vole 15 tisíc lidí nebo 20 vole, když se to povede. Ale tyhle lidi sleduje reálně celý svět a jak to, že tohle vyjádření není všude. Jak to, že toho není plný Sky Sports? Jak to, že Gary Neville, který má svůj věbaný podcast, tak na to nereaguje? Jak to, že Rio Ferdinand na to nereaguje ve svém podcastu? Na to ino... A všichni tyhle pokrytecký zvuky na to, ino... to nereagují z toho důvodu, protože oni chtějí taky dostat ty peníze od Kataru. Stejně jako je dostal Beckham, Vole, který jezdí po Kataru na kole vole a zkouší tam vole místní trhy? Mně se zdá, že Gary se oč tomu ohradil. Že... Asi bychom nějmenovali radši uh, někoho konkrétně těch lidí, ale opravdu se něco. A to je jedno, to je všichni. Já jsem řekl ty, kteří jsou ale to nejvíc vidět. A dobrý, oni se možná okoli, oproti tomu ohradí, ale prostě řeší se tady rozhovor. Luka se řešil vole půl roku. Rozhovor Ronalda se bude řešit vole, tady podle mě, dva roky. A jak to, že se tohle řek ohradí vole? Koho zajímá, že se někdo jednou ohradil. Tohle má být hlavní téma? Já jenom já, já vravím, že něco jmenovat, lebo mě se dá, že některý z těchto hráčů se vůči tomu ohradili. A někteří to, myslím, mají že že zrovna Gerry nejlo to bojkotu, ale chápeš, ma, že radšej něj aby potom to nebylo tak, že ten se ohradil a ty si právě jmenoval toho. A Ch chápeš, má? Ale, ale klidně ať se ohradil, je, je klidně možný. Ohradil se jednou. A jak to, že tady každý týden vole se řeší něco? A tohle je téma, co by se mělo řešit každý den. Od té doby, co se zveřejnil Katar. Ale to je zase další věc, kámo. Tak tohle jsou věci, které by to se to měly řešit. další věc, že upřímně, nebo to lidi nezajímá. Lebo keby to lidi kámo, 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 to lidi kámo to lidi zabi... ne, ne, píčovina, píčovina, úplná píčovina. Kdyby začali vytahovat mrtví lidi, kteří umřeli a udělali by rozhovory vole s někým třeba vole tam odsuť, s někým, kdo tam pracuje a neumřel a, a třeba znal toho, tak mi neříkej, že to lidi nezajímá, to by, by chtěli vidět všichni, ale všichni jsou v píči, protože se toho bojí, protože Katar má peníze a oni je můžou prostě, chápeš, co s tím mám, že můžou prostě vole zaplatit Sky Sports, aby je vyhodili. Ale každý já, já je jsem například, Já jsem například ten první článok vydal někde na BBC a já si jednoducho myslím, že kdyby to malo čítatelnost, tak by se o tom více písalo. Pičovina. Asi tak, no. To pičovina, kámo. Prostě kdy, kdyby si, kdyby teďka byl první zápas, jo? První zápas, já nevím, na jakým se hrál stadionu. A vyšel by článek, hraje se na stadionu, během všeho postavení zemřelo 400 lidí. A to mi neříkej, že by to neřešil. by řešil celý internet. Kámo, moc dobře víš, jak funguje internet. A to mi neříkej, že tohle by neříšil internet. Bylo přesné číslo, kolik lidí umřelo na postavení tohle stadionu. A tohle je za mě to, co by mělo být. Věž, prostě kurva, ty lidi tam fakt cítili. To vole. už je statement prostě celé televízie, která to těžně může urobiť, protože ti ještě jsou nějako právně právně Rozumieš Rozumíš, že no? No jasně, protože Katar co stejně že Jo. prostě, ne, ja nevím, nevím to toho, ale si to tak jako si to představujem, že prostě ty a ty mají nějaké uh, exkluzivní práva na vysílání, tak logicky, nemohou nemůžu porušit kontrakt, alebo je to ich zájem, asi neporušiť kontrakt a dát tam něco také do té grafiky. Chápeš ma. Tak jako si osobně myslíš. Takže jasně, takže přejdou, takže přejdou, to, že tam umřeli lidi a je to v pohodě. Protože mají kontrakt. No ale tak zjavně to akceptuju, protože jim jde o peněze. A... No, akceptu... no, no jasně, protože jsou prostě mrtky a no, proto jasné, to říkám. oni si nebudou prostě ničit. A, a za, mě mají stej, stejnou vinu to jako ty, ty v tom Kataru, tak stejnou vinu má Sky Sports a všechny tyhle média, které jsou nejvíc vidět. No jasně, ale jakože chápeš ten princip. Že prostě oni si radši hrají toho v úzlokách mrtvého chrobáka. A pověď si, a tak na ten fotbal prostě lidé budu pozerat, nebo aj na něj my pozeráme, lebo já například já se to tomu vyjadřil, ale já si prostě MS pozriem. Chápeš má? Tak oni radši, oni se tváří, že to vlastně ne... já se na to taky budu koukat, no. samozřejmě, protože prostě miluješ fotbal, a No a to vravím, a ta Telka zvolí... A, a to bys ne, to nemohl koukat vůbec, kámo. Dej UEFA je totálně skorumpovaná. To no jasné, bys a to nemohl to koukat, že to bys nemohl chodit ani ven, protože politici jsou skorumpovaní, takže to bys nemohl dělat proto nic. že Telka radši zvolí taktiku, že o tom nebudu písať, nebudu o tom vravět, vlastně vyhovej v úvodzokách obom stranám. A prostě oni to, mají, oni to v píči, lebo oni vyhovejí obydnou stranám a nebudou v úvodzokách tam podat dělit tu společnost. Hoci by mali vydat jasné stanovisko. Hoci by všetci tí redaktory tam do toho Kataru nemali jíst, alebo chápeš ma? Ale oni raději zvolí tu taktiku, že prostě uh -huh. Tak dobré, budeme ticho, možná v tým vnútorně nesouhlasí, ale jednoducho, dobré, tak už jsme zvolili marketingovou strategii. nebudeme se o tom rozprávat, dovidenia. nedá si tam, kámo. A jsou totální špiny, tak potom, co má se tady řešit, co řekne Ronaldo nebo něco takového, tak ať drží hubu celý Gary Neville a Rio a všichni tyhle. Tak buď řešte tyhle věci, nebo prostě držte píču. Jasně, že jo, to v této verejnoprávné televizi nebudu řešit, lebo to řešit nemůžu. Ale oni mají svoje podcasty, oni mají svoje média, oni nepotřebují tohle řešit na Sky. Oba dva mají svoje podcasty, nebo Garyho má možná na Sky teda, ale Rio má má svůj podcast, kde všechno furt řeší, každý týden má to, to Rio 5. A, A proč to, to tam, tam, není? No jasně, že to tam není. Já, já nevím, či to řešil, ale oni, já nevím, či to řešil. Já proto nechcem povedať, uh, chápeš má. Nechcem povedať, že to neriešil, nebo fakt to možno řešil. Já se nechcem tomu, chápeš má. Lebo lebo jsem no, k tomu velá futbalistov, velá lidi se k tomu vyjadrovali, <coughs> že nechci mě jako že oni tam fakt možno řešili a my jsme to se k tam dostalo. Jo, ale víš ty vole. Ale já chápem, že ja prostě by by jako jako vyložený jako statement. Jako vysloveně, jako že ne takový to, že mezi řečí vole jedno téma a řeknu, no, nesouhlasím. Já s tím. Jako, já, chápu tu myšlenku, já vám že nechci se já půjčet do mě, aby to potom nevyznělo, že Rio Ferdinand se oči tomu nějak ohradil, byl ten celý podcast, pičoval na to a víš, a ty tvrdíš, ty že on na to nepičoval, víš. To by neudělal, kámo, to já, já jsem přesvědčený, že to neudělal, protože kdyby tohle udělal, tak mm -hmm. do té televize už nedostane, ho tam prostě nepozvou. Nebo minimálně na to mistrovství mm -hmm. se mm -hmm. mm -hmm. no, je to, je to, celé prostě. Jinak aj vidíš, aj ty hráči se vůči tomu nějak nevyhradili. Proč zrazu nebyla hmm? celo futbalová celofutbalové protesty, fanúšikovia. Prečo sa zrazu nebojkotoval Katar, ako sa bojkotovala Superliga? Mm. No Chápu, že no, mráči prostě išli nejake, že to je veci, že, Jak uh, ako sa poviem, Uh, proti Katare už tam vyhlášení vyhlásenia všetci, a na to, akože proti Katare, proti Evropské lige, že futbal, jeden cieľ, liga, majestor, takéto veci. Prečo teda sa futbalisti nedohodli, že pojďme proti tomu? Všetci boli ticho. Hmm. Pretože to, to, to má, neuje teda futbalisti, to musí udělat nějaká organizace. Ako to jako práve, Víš, to udě... práve Katar. No, tak Katar má To podľa mňa musí organizace, pretože s tím začali ty... ty... Ještě jednou. Ještě jednou, Velko. Slyšíš mě? Jsem tě nepočul, počujeme se. Jo, teraz jo. Ženou. slyšíš mě nebo ne? Dobrý. Dneska se mi tam hodně do rečí. O, Napíšem trochu, račí. ale v pohodě. Dnes <laughs> nemáme svůj den. No a to som si chtěl povedať, že vlastně vždyť, že tí hráči mohli vydať nějaké stanovisko voči tomu, že jednoducho hele, počúkaj, zobrali tam toľko a toľko ľudí, alebo niečo, tak poďme proti tomu bojovať, jako jsme bojovali proti hentomu, tamtomu, hentomu, aj fanoušikově, poďme. Ale vidíš, taká iniciativa neprišla z nějakého důvodu. Jo, já právě si myslím, že tohle musí začít někdo, nějaká FA nebo někdo takový, víš, jakože národní organizace. Protože ty boje. Já si právě myslím, že ty boje že prostě budu lidé následovat. Opět, pojem konkrétného hráča, pojem skoro budu lidé následovat toho Markusa Rashforda jako FA. Hmm. FA je prostě banda nějakých lidí, kteří lidé nebudou následovat, nebo nemají taký influence. Ale víš, kdyby s tím přišel konkrétní hráč, hmm. nějaký velký hráč, alebo něco, tak stiahlo by lidi. FA podle mě nestáhne lidi. Hmm. Myslím obyčajných lidí, No, Jo, kámo, ľudí. vem si, kdyby tohle vyjádření, vem, vem si, by tohle vyjádření vydal jak Ronaldo, tak O tom A... svět, ale vím. To, celý to svět by byl víc. hotovej. Hlavně, že Ronaldo tady řeš, řeší hovna, vole, že, že ho ten hák poslal na tři minuty z lavičky. A... a... to, ale tohle neřeší. A to, tohle, je to, vlastně, problém vlastně není. Nebudu řešit, lebo my se nebavíme iba o Katare. Ale představ si, že vlastně on by v úvodzovkách šel dost z velké části, a by šel proti tomu Kataru, tak by šel z velké části a je proti ostatním krajinám Blízkého východu. Víš, a zase to zjistíš, uh -huh. že on by šel proti velké části svým fanoušikům, ale on to neurobí. Lebo prostě mm -hmm. dává mu to zmysel. Radši bude toho mrtvého chrobáka, nepoštěje si vlastně ani jedných, ani druhých. Nevydá to stanovisko. Počujte, je to zlé. Nie, nevydá, lebo on dobře narába s tím marketingem. Chápeš no. ma? No lebo... Takže ja oni, oni robím, to neurobí a ale... prostě z jejich strany no, to je sami... to prostě skurvený marketing. Je to tak no. Takže pre, vieš, ty, kámo, jak jsi povedal, kdyby přišli, traja velkí hráči a to nemusíme ich menovať aby přišli s iniciativou, počujte sme proti tomu a tomu ver tomu že by nastal domino efekt a že prostě tí hráči by nasledovali jednak fanúšikovia a jednak další futbalisti Ale to nikto je neurobí lebo prostě v tom jsou prachy v tom je popularita v tom je image Je to tak no Je to tak pojďme to, pojďme na hero. Už, já už mám dost tady toho tématu, já se nechci rozčilovat, já mám rád své mm. psychické zdraví. Co já nechci kazit zbytečně. rád se rozčiluju, občas to stane. Jsem emotivní člověk, omlouvám se. Ah, dobré. A co máme za témy teda na to hero, že vlastně na, na YouTube jsme rád, že... a zranění a vlastně to, že vynechá šampionát. Bape United, Greenwood, Ronaldo a Timing, Hendrik. OK, a Greenwood to je spojený vlastně mm. s tím Ale to rychle, potom máme nějaké videjka, že yes, některým témam so... budeme se... Sa... Yes, máme tam videjko jo. Garnáča. Takže děkujeme všetkým, kteří dopočúvali na YouTube, Napíšte yes. nám do komentářů, ako se na tom vy teda a s tím, že se to hrá v Katare a aký máte na to postoj. Aký máte vy k tomu vlastně názor nebo postoj k tomu, že vlastně nevznikla žiadna hráčská nějaká silná iniciativa voči tomu majstrovství, majstrovství tam v Katare, kde zomierali fakt ľudia, ale vlastně vznikají tu různé další iniciativy proti možno někdy aj menej důležitým teda veciám. Rávím, Superliga a podobné veci. Lebo keď si porovnáme Superligu s mrtvými lidmi, tak to je trošku <laughs> neporovnateľné. Luke je najebaný, takže pojďme ďalej. Je to tak. Hmm. Jo, trošku, trošku. Uh, děkujem všem teda, kdo, kdo to poslouchali do konce. Doufám, že se s většinou z vás uvidíme na Hero, nebo respektive s tím, kdo se uvidíme, tak se na vás těšíme na Hero. A kdo tam nejste, tak doufáme, že se k nám brzo taky připojíte na Hero, kde budeme probírat teďka nějaký uh, další témata, který velkou jsi říkal. Takže děkujem, mějte se krásně a vidíme se s váma tenhle týden znovu. V druhém díle při... MS Podcastu. Jo, další, další díl na tak, podcastu. Je to tak, takže majky a pěkný den.